Krásný, dobrý den, milí přátelé, dobrého promořování. Dnes se podíváme, nebo většina přednášek je o tom, co se povedlo, co se podařilo, jak se zadařilo. A dnes se podíváme na to, co se nepovedlo. Ale ne proto, že bychom chtěli dehonestovat a vysmívat se a říkat, ti to dělali špatně, ale přesně naopak, aby jsme vzdali hold těm, kteří se pokusili o něco nemožného, neuvěřitelného v šílených podmínkách. V červenci roku 1969 se prošel po měsíci člověk. Svět se změnil jako nikdy předtím, jako málo která událost historie lidstva změnila běh dějin, tak i procházka po měsíci vlastně zásadním způsobem změnila naši společnost. Na měsíci stanula americká vlajka. Nikdy tam ale nebyla vztyčena vlajka sovětská, sovětským kosmonautem nebo ruským kosmonautem. Je možné, že Rusové, kteří do vesmíru poslali první družici, prvního živého tvora, první sondu k měsíci, pořídili první snímek odvrácené strany měsíce, vrátili první živé tvory z vesmíru, poslali první sondy k Marsu, k Venuši, že by najednou vzdali bez boje tady tuhletu velikou metu měsíc. Ne. Sověti se pokoušeli dobít měsíc, Sověti chtěli, moc chtěli poslat své kosmonauty na měsíc, ale nepovedlo se jim to. A znovu opakuju, co jsem říkal předtím. Cílem téhleté přednášky vůbec není nějakým způsobem dehonestovat sovětský program. Ano, děli se tam prapodivné věci, ale to nedělali ti technici, inženýři a vědci, kteří do toho dali opravdu všechno. Naopak bych chtěl hluboce smeknout přede všemi, kdo se tady do toho programu zapojili, a zcela upřímně, jak v Sovětském svazu, tak hluboce smekám před těmi, kdo se do toho zapojili ve Spojených státech, protože asi si všichni uvědomujeme, let člověka na měsíc jednoznačně předběhl svoji dobu. S dovolením začnu malou osobní vzpomínkou. Přesuníme se někam do roku 1990. Já jsem se narodil v roce 75, o kosmonautiku se zajímám od roku 86, no a jako malý kluk, 11, 12, 13, 14 let jsem zhltal veškerou dostupnou literaturu. Ať tady to byly různé knihy pana Pacnera, Toufara, Codra, ať to byly třeba různé časopisecké články VTM, ABC, já nevím, co všechno ještě nemá smysl vyjmenovávat. A samozřejmě, že v té hlavičce už dětské blikala taková ta červená žárovička. Přece není možné, aby každá sovětská sonda opravdu splnila svůj úkol divně na 200%. No ale dobře, neexistovaly žádné zdroje, že? Které by tady tohleto podezření, když Američané měli takové problémy a něco se jim povedlo na popáté, na pošesté, tak tady tohleto podezření, aby člověk vyvrátila. Pak přišla sametová revoluce, v roce 90 jsme se začali dostávat do světa, no a já jsem se vydal do muzeí v Paříži a v dalších městech a tahle muzea u sebe měly krámky. Vždycky tam byly suvenýry a v těch krámcích byly knížky. A tam byly knížky a já jsem je otevřel a sice moje jazykové znalosti nebyly nějak výrazné, ale koukal jsem do nich s překvapením. Tohle je, prosím vás, sken z jedné z těch knížek, kterou jsem si tenkrát za nehorázný peníze koupil a přivezl. Nemá smysl rozpitvávat přesně ty písmenka, prosím. Co je na tom podstatné? Je to seznam 11 prvních sovětských sond, které Sovětský svaz poslal k měsíci. Datum, nějaký výstup a to písmenko v závorce je vždycky nějaký typ sondy. Říkám, jenom u tyhle ty tabulky bychom mohli být celý večer. Ne, to nechceme. 11 prvních sovětských sond. A my jsme tady v těch knihách, časopisech a literatuře znali z nich jenom 3. Luna 1, první meziplanetární sonda, Luna 2, první zásah měsíce, Luna 3, první snímek odvrácené strany měsíce. No, ta červená žárovička měla pravdu. Těch sovětských pokusů bylo mnohem více. Ale hlásily se jenom ty dobré, ty povolené, že? Takže když se dnes podíváte na Wikipedii, červeně jsou označena selhání, zeleně jsou povedené sovětské pokusy u měsíce, no a žlutě jsou to takový ty částečné úspěchy. Něco jsme dokázali, ale nebylo to to, co jsme si představovali, ale stejně jsme to vydávali za úspěch. Tohle je seznam prvních lunárních sond.
pokračujeme. Vidíte, ono se to postupně zlepšuje. Samozřejmě získáváme zkušenosti, učíme se. Bylo by divný, kdyby všechny pokusy nám vycházely na poprvé. Ano, je to jak malý dítě, když se učí chodit, taky padá na zadek. A ne, že by se nám to občas nepovedlo jako dospělým padnout na zadek, ale přece jenom těch úspěšných pokusů bývá zpravidla více, že? No ale vidíte, že se tam pořád celým tím sovětským lunárním programem červenalo. A o tom to je. Sověti říkali jenom jednu polovinu, no a samozřejmě díky tomu, že neřekli všechno, tak vznikl obrovský prostor pro různé fámy a spekulace, typu, že Gagarina poslali tajně v nějaké lodi a on doteďka lítá někde ve vesmíru a že před Gagarinem byli jiní kosmonauti a že vypouštěli tajný staň. A já nevím, co všechno, to nemá smysl řešit, že na lunochodech byli řidiči přímo na měsíci, kteří se vydali na sebevražedné mise a tak dále. Lidé hledali mezi řádky i to, co tam doopravdy ani být nemohlo. Jaký tedy byl sovětský lunární program doopravdy? Nemá smysl jít sondu po sondě, to bychom se z toho zbláznili. Pokud se podíváme pouze na to pilotované přistání, na pilotovaný lunární program, tak ty plány začaly vznikat někdy v roce 58. Já tady mám 62, ale k tomu se hned dostanu. 58 se začalo pracovat na kosmické lodi Sever. Kosmické lodi nové generace. Vezměte si, v roce 58, rok po Sputniku, kdy ještě ani jednou neletěl Vostok, ve kterém se pak svezl Gagarin a Tereškou a další premianti, tak už se řešilo, že Vostok nemá dostatečnou kapacitu, že to opravdu jenom zkušební loď, proto aby otevřela brány vesmíru, ale ne, aby nabídla plnohodnotný průzkum. A pak se hledala cesta. V roce 62 ty plány si sedly. Nebudu zase rozebírat všechny ty změny během těch prvních let, ale v podstatě se počítalo s takovým zajímavým scénářem. Sergej Pavlovič Korolev, hlavní a geniální konstruktér, se moc neviděl ve velkých raketách. On chtěl radši chrlit rakety ve velkých sériích, však taky jeho R7, dodnes používaná ve verzích Soyuz a v dalších. Tak v dobách největší slávy od poloviny 60. do počátku 90. let sjížděla z výrobních linek tempem 60 až 80 kusů za rok. Strašný série. On nechtěl jít do velkých raket. On chtěl vyladit tu R7 semiorku a používat ji ke spoustě startů. Takže ta kosmická loď Sever později se změnila na dnes známý Soyuz a vlastně ten Soyuz vychází ze Severu, který měl dobít Rusům měsíc. A Soyuz létá do dneška, nikdy na měsíc kosmonauty nesvezla ani k němu. Ale vlastně vytvořil páteř mezinárodní pilotované kosmonautiky ve 21. století. Ten plán na tu kosmickou loď Sever alias Soyuz byl takový, že vzniknou tři komponenty. Vlastní kosmická loď. Vidíte, že opravdu ten Soyuz to nápadně už to v roce 62 připomínalo. Urychlovací blok a cisterna. Do vesmíru by byl vypuštěný prázdný urychlovací blok, vlastně velký, rozměrný. Byla by to taky cisterna, ale v podstatě do vesmíru by vyletěla bez paliva, protože sama o sobě by byla těžká. K ní by se připojil ten Soyuz a pak několik sedmiček by přivezlo vlastně takovou kosmickou tam dopravní službu, cisternu, vždycky nádrž, z ní by se všechno palivo přečerpalo, co by přivezla do toho urychlovacího bloku, ten by se při 3, 4, 5 startech naplnil a ten Soyuz buď přímo ten původní, nebo by odstartoval nový s novou posádkou, protože ta stará už by byla těmi montážními pracemi vyčerpaná, tak by se vydal směrem třeba k měsíci. Tady vidíte to celé soulodí. Soyuz na jedné straně, urychlovací blok a tady jedna z těch zásobovacích cisteren. Čili nějakých, zase ty scénáře byly různé, prosím, takže tam se nedá říct exaktně, že to mělo být 5 startů, ale řekněme, jeden pilotovaný start, jeden start urychlovacího stupně a 3, 4, 5 startů kosmické cisterny. Vy naplnili ten stupeň a mohlo by se letět v měsíci. Žádnou velkou raketu nepotřebujete, potřebujete spoustu malé drobné techniky, kterou vyladíte k dokonalosti. Zase, jenom odbočím.
Přijde vám to jako plýtvání? V 60. letech Korolev a ruští generálové počítali s tím, že by Sojus pilotovaný startoval až 50krát ročně. Zase letos letí dvakrát. I v dobách největší slávy letěl snad 4krát, 5krát a to byl prostě maximální výkon. Takže tohle byl Korolevův plán a nechtěl s tím letím přistát na měsíci. Chtěl ho pouze s tou jednoduchou technikou z počátku 60. let obletět. Zároveň podobný plán začal rozpracovávat Vladimír Čeloměj, který měl svoji konstrukční kancelář a pracoval na obří raketě UR-500, známe ji pod názvem Proton. To měl být nosič obřích atomových bomb. No a tahle ta raketa měla tu výhodu, že byla schopná do vesmíru dopravit až 20 tun nákladu, čili to, co Korolev by tam ten kosmický vláček stavěl při nějakých 3, 4, 5, 6 startech, tak Čeloměj to mohl vzít najednou. No ale Korolev měl trošičku náskok, každopádně oba projekty běžely souběžně. Oba dva projekty mohly přinést kosmonauty k měsíci. Tady bych jenom si odpustil maličkou poznámku. Všimněte si, Spojené státy, země opravdu tvrdýho kapitalismu, konkurence, kde lepší a dravější vyhrává a může prostě kdokoliv přijít s jakýmkoliv nápadem, vis Elon Musk, co dnes předvádí ve vesmíru. A Sovětský svaz, země, plánování, pětiletek, přesně vytyčených cílů, běda, když někdo dělal něco navíc, dostal důtku za nevyžádanou aktivitu. A Amerika, země plná konkurence, se spojila kolem NASA. I ty konkurující se firmy se nakonec spojily, jasně ta rivalita a to tření tam vždycky bylo, ale spojili se k tomu jednomu cíli, k cíli, který se jmenoval měsíc. Sovětský svaz, kde se Befelem nařizovalo zhora a plánovalo na pětiletky, najednou se na jednom úkolu pracovalo naprosto samostatně v několika konstrukčních kancelářích. A takhle to bylo se vším. Nejenom, že tady existovaly souběžně třeba dva pilotované programy obletu měsíce. Kosmické rakety se vyvíjely v několika místech. Na kosmických lodích se pracovalo nezávisle na sobě, ne společně, každý měl svoji loď. Ve 3 nebo 4 kancelářích. To je šílený, jednak to očerpává zdroje, materiál, lidi. No a jednak nemáte možnost, když máte nižší frekvenci startu, tak samozřejmě i ta spolehlivost je nižší, zkušenosti získáváte pomalej a tak dál. Je to prostě zvláštní, že člověk by čekal, že to bude přesně naopak a zatímco Amerika se spojila a semkla kolem NASA, tak Sovětský svaz, když to přeženu, každá vesnice si dělala svůj vlastní lunární program. V roce 63 Američané už 2 roky mají vyhlášený program letu člověka na měsíc. Rusové si myslí, že Američané blafují, ale v roce 63 Rusové začínají nějak formulovat ten svůj program průzkumu měsíce. Do té doby měsíc brali jenom, že tam je, že k němu sem tam pošlo nějakou sondu, že ho dřív nebo později obletí člověk, ale co by dělal na jeho povrchu? Věda, nenechte se vysmát. Kosmonautika neslouží vědě, kosmonautika slouží získávání dalších a dalších prvenství. No ale v tom roce 63 už bylo potřeba nějakým způsobem sformulovat ten lunární program, protože Američané postupovali vpřed. A program měl 5 částí. L1, pilotovaný oblet měsíce, L2, automatické lunární vozidlo, L3, pilotované přistání na měsíci, L4, lunární orbitální stanice, L5, lunární vozidlo s posádkou, aby se na měsíci toho dalo prozkoumat co nejvíce. Chruščov hřímal, tady Kennedy samozřejmě, ale Chruščov hřímal a varoval, nenechávejme měsíc Američanům. Ano, jeho zájem nebyl jenom poražme Američany, ale jeho zájem byl zase dokažme něco dalšího v kosmonautice, získejme další body v těch kosmických závodech. Nikdo ho nebral vážně. Všichni si mysleli, a to byl mimochodem cíl Kennedyho a jeho poradců, všichni si mysleli, že Američané blafují. Že je to tak velký sousto let člověka na měsíc do konce dekády, že to přece nemůžou myslet vážně. Chcou nás zatáhnout někam, kde nemáme co dělat, kde to nezvládneme a pak utečou a nám se vysmějí, že jsme začali stavět rakety pro let na měsíc a ono to nejde. No jo, ale čas běžel a najednou Američani začali stavět kosmodromy, rakety. Evidentně to mysleli vážně. Sověti to pochopili. 3,5 roku poté, co Kennedy vyhlásil program letu člověka na měsíc.
V srpnu roku 64 sovětské politbyro vydává dekret 655-268, ve kterém nařizuje poslat člověka na měsíc. Čili Američanům ta taktika vyšla. Sověti opravdu nebyli schopni akceptovat, že se najednou hraje na novém kosmickém hřišti a že někdo, kdo do té doby všechny kosmické prvenství, všechna kosmická prvenství projel, tak najednou je vyzývá k něčemu tak obrovskému. No, protože papír snese hodně, že? Tak v roce 64 bylo stanoveno, že se na měsíci poletí na podzim 67, 50. výročí velké říjnové socialistické revoluce, přátelé. A jsme u toho, co jsem říkal, ne, že by v Sovětském svazu ta propaganda nefungovala, prostě termíny letů byly ovlivňovány významnými výročími, že Zimmermann by měl radost. No a tak najednou jsme tady měli ještě další zajímavou situaci. Já už jsem říkal, program obletu měsíce člověkem řešili nezávisle na sobě dvě konstrukční kanceláře. A nejenom to, dokonce se začalo řešit, že program letu lidí na měsíc taky bude řešit někdo jiný. Nakonec se to rozdělilo tak, že Čelomněj měl řešit program L1, oblet měsíce, a L3, přistání na měsíci, Korolevova konstrukční kancelář. Korolev vzal na milost superrakety. Protože viděl, že opravdu to, co se dalo použít, ten kosmický vláček, ta cisternička, další cisternička, další cisternička, pro stavbu 15-20 tunového objektu, tak nedáte pro 60 nebo 80 tunový objekt, to byste se zbláznili vozit to tam po kanistrech, když to přeženu. Takže první plány v tom roce 64, superraketa, že by měla mít nosnost nějakých 45-50 tun, 2, 3, 4 starty, pořád se toho spojování nevzdal. Ale dobře, nakonec to vykrystalizovalo do rakety N1, nositel 1. No a začalo se na tomhletom projektu pracovat, jenomže za soustavného nedostatku financí, podpory, ten lunární program pochopitelně byl drahý. Pokud se podíváme do Ameriky, do Spojených států, v roce 66, tak program Apollo šlo 4,5% federálního rozpočtu, přátelé. 4,5%! Každý 20. dolar z federálního rozpočtu šel do programu člověka na měsíci. To je něco šíleného. To je dlouhodobě neudržitelný. Pochopitelně, dnes je rozpočet na asi 0,5%. Ale tenkrát, ano, ono to byl plod studené války. Proto jsem říkal, že Apollo předběhlo dobu. Ano, tohleto, takovýhle nasazení ekonomiky, lidí, techniky by dnes nikdo neospravedlnil. Už z tohoto čísla ale plyne, že let na měsíc vůbec není lacinou záležitostí. V říjnu 65 Politbyro vyhlašuje souhlas s vývojem lunární verze lodi Sojus. Ten Sojus se zatím vyvíjel jenom pro lety na oběžné dráze Země. Korolev ho prodal jako vojenskou loď původně. S tím, že zase papír snese všechno. V polovině roku následujícího má být vyrobený první lunární Sojus. To mělo být někdy v červnu, v červenci. V srpnu už mají být dva a pak ta sériová výroba má letět nahoru. Únoru 67. Pilotovaný oblet měsíce a přistání na jeho povrchu se stává, podle Politbyra, únor 67, nejvyšší státní důležitostí. A oblet v únoru 67 je stanovený na červen až říjen roku 67. Čili opravdu ty termíny jsou nerealistické. Do toho všeho tady, do této konstrukce lunárního programu, já se ještě k té technice vrátím, já tady jenom postupuju tou základní časovou řadou. V lednu roku 66 nastává velmi tvrdá rána. Umírá Sergej Pavlovič Korolev naprosto nečekaně, aniž by zanechal po sobě nějakého konstruktora jako dědice. No a i v té konstrukční kanceláři pak vznikají spory, kdo bude jeho nástupcem, kam se bude směrovat a tak dál. Korolev přitom roky říkal svým spolupracovníkům, potřebuje alespoň jeden úspěšný start N1, té obří rakety. Jeden jediný potřebuji, abych získal obrovskou podporu pro ten lunární program, že jsme na dobré cestě a že se to dřív nebo později vyplatí. L2, lunární vozidlo. Slavný lunochod. Proč byl
L2 na tak vysoké pozici. L1 byl pilotovaný oblet měsíce, L2 lunární vozidlo, L3 přistání na měsíci. Protože tohle byla součást pilotovaného lunárního programu. Sověti věděli, moc dobře si uvědomovali, že ta technika letu lidí na měsíci je na hraně. I v Americe to bylo na hraně technologických možností a Sověti dobře věděli, že budou muset hodně improvizovat a hodně riskovat. Jejich lunární program, zase ty scénáře se měnily, ale v jednu chvíli byl zhruba takový, že se vybralo místo přistání na měsíci. Nad tím, kde měl přistát člověk, nad tím místem by několikrát proletěly nejprve velmi blízko, ve výšce několika kilometrů, snímkovací družice, pak by na to místo putoval automaticky vyslaný lunochod. Ten by to místo nafotil opravdu detailně. Na základě snímku, co by poslal na Zemi, by se vybralo vhodné místo pro přistání kosmonauta. A zároveň by ten zaparkovaný lunochod na měsíci sloužil jako radiomaják, jako navigační bod. Jako první, a teď pozor, by ovšem přistával lunární modul bez kosmonauta, automaticky, v blízkosti lunochodu. Lunochod by pak přijel do druhé oblasti, počítalo se tak zhruba 3 až 5 kilometrů vzdálené, kde by sloužil jako radiomaják pro přistání druhého lunárního modulu, už s kosmonautem. Na měsíci měl kosmonaut osedlat lunochod a z těch dvou lunárních modulů, které by tam měl v dispozici, jeden by přistál s ním, druhý by přistál automaticky, by si přímo na měsíci vybral ten lepší a v tom by letěl domů. Proč? Za chvíli se budeme věnovat sovětským lunárnímu modulu a ukážeme si, jak tvrdé bylo to přistání na měsíci a z toho vyplývalo veliké riziko toho, že ten modul bude poškozený. Takhle byla šance, že aspoň jeden z těch dvou může být použitelný. Vidíte, že s lunochodem se opravdu v té době počítalo jako součástí pilotovaného lunárního programu, že pak nikdy se na lunochodu kosmonaut nesvezl, už je věc druhá. Lunochod začal být vyvíjený už někdy v roce 1960, zatím jenom jako cvičný takový projekt, neměl žádný cíl, už jsem říkal, že ten lunární program L2 byl stanovený až v roce 1963. Dobře, ale takové ty studijní práce prostě, jak by mohl vypadat, jestli bude mít pás, jestli bude mít 4 kola, 6 kol, 8 kol, jestli bude pohybovat nějakým jiným způsobem, to byla věc jiná. Jeho vážný vývoj začal v roce 1964 a pokračoval do roku 1967. Tady vidíte testy pozemní prostě toho jeho podvozkového kola, nebo toho podvozku, což bylo kritické pro jízdu na měsíci. A první lunochod odstartoval, pozor, v únoru roku 69. Pokud byste ho hledali v tabulkách historických, hledali byste ho marně. Na té Wikipedii, jak jsem vám na začátku ukazoval, je podložený červenou barvou. To znamená, že selhala nosná raketa už při startu a v podstatě aniž by vůbec dostal šanci se přiblížit k měsíci, zřítil se do kazašských stepí. V listopadu roku 1970 odstartovala sonda Luna 17. Samozřejmě, že Sověti neřekli, co je jejím cílem. Prostě vydala se na pomalou dráhu k měsíci. A protože o 2 měsíce předtím Sověti k měsíci poslali Lunu 16, která provedla automatický odběr vzorku horniny, tak se všichni domnívali, že letí další odběrná sonda. Rozměry podobné, dráha podobná, dostala se k měsíci sonda, přistála na měsíci, Sověti pořád nikomu nic neřekli. Žádný oznámení u lunochodu. Odklopili klapky z kamer, které byly na lunochodu, byly tam 2 televizní a 4 panoramatické. Ty klapky tam byly proto, aby nedošlo ke znečištění kamer během přistání zířeným prachem. Podívali se dopředu a dozadu. Ta přistávací plošina měla vlastně 2 sjezdové rampy, kdyby jedna byla blokována nějakým kamerem, čili ten lunochod mohl sjet dopředu nebo dozadu. No a sjeli s ním na povrch měsíce, urazili prvních 20 metrů, vyfotografovali to přistávací plošinu a stopy toho lunochodu a pak teprve světu oznámili, že mají vozidlo na měsíci. Řízení. Ten lunochod jezdil skoro celý rok, nějakých 10 měsíců, pak došlo k tomu, že vlastně ztratil hermetičnost, protože on musel být hermetizovaný, všechny přístroje byly uložené při pokojové teplotě.
ať byla měsíční den nebo měsíční noc, tak tam byla uvnitř teplota 15 až 20 stupňů Celsia. Bylo tam narváno 11 kg polonia radioaktivního, které to vyhřívalo v podstatě na trenýrkovou teplotu neustále, jenomže ve chvíli, kdy došlo ke ztrátě tlaku, tak pochopitelně to chlazení a ohřívání nefungovalo. Řízení lunochodu bylo něco neskutečně náročného. Střídali se dva pětičlenné týmy a střídali se po 15 minutách. Tak to bylo psychicky náročné. Lunochod měl dvě černobílé kamery, tady ukážu záběr z nich, s velmi mizerným rozlišením, které byly 60 cm nad zemí a měly obnovovací frekvenci, to znamená, že vyslali jeden snímek na zemi každých 20 sekund. V té hře světel a stínu, když tady vidíte nádherný snímek, jo, ale drtivá většina těch záběrů, představte si prostě, že byl nějaký výřez tady takovýhle. Maximálně jste měli obzor nahoře. Bylo to šíleně náročný, říkám psychicky, ty chlapi se střídali každých 15 minut. Lunochod nesl na své palubě asi 10 nebo 11 vědeckých přístrojů. Ve vedlejší místnosti seděli vědci a čekali, těšili se. Na měsíci mají mobilní laboratoř. Dnes vysíláme mobilní roboty na Mars, chystáme na jiný světy. Vždyť to je něco úžasného, když ten robot tam nesedí jak pecka, nekouká pořád na jeden kámen, ale může jezdit, zkoumat. No jo, ale vědci měli smůlu. Vědci se mohli jenom koukat. Protože, jak se v Sovětském svazu všechno počítalo na miliony tun uhlí a megawaty energie a podobně, nějaký vědecký data, no prosím vás, co to je, lopatou to nenaberete, počítali se kilometry. Když ti vědci jednou už se vzbouřili, že to je šílený, postavili přístroje, mají je na měsíci, funguje to, proč nezastavíme a neměříme něco třeba, protože samozřejmě, když chcete provádět výzkum, musíte se zastavit, že? Ne, nemůžete udělat za běhu. Tak byli vráceni zpátky, že na měsíci máme lunochod a ne lunostop. Druhý lunochod, který letěl v lednu 73, najezdil za 5 měsíců 37 kilometrů. No a s tou vědou samozřejmě taky něco naměřili, ale mohl ten přínos být asi krapet větší. Tady vidíte některé z těch záběrů a ten druhý zase měl už vylepšené kamery. Ta obnovovací frekvence byla asi 3,2 sekundy a jejich rozlišení bylo trošičku větší, takže se s tím dalo pracovat líp. Zase taková perlička, třeba když bylo na měsíci poledne, čili slunce bylo nad hlavníku, tak dva dny museli zastavit, protože prostě ty kamery zabíraly, jak tam byl svět beze stínu, tak byla vlastně jenom bílý mlíko kolem toho robota a nic jiného nebylo vidět. Vyrobený byl i Lunochod 3, ale ten nikdy nebyl vypuštěný, ten měl startovat v roce 77, ale už navždy po ukončení sovětského lunárního programu zůstal na Zemi a dnes je v muzeu v Lavočkinově kanceláři. Jeden z největších historických úspěchů sovětské kosmonautiky, pardon, já vidím, že si pořád fotografujete, nemám s tím problém, ale jestli chcete tu prezentaci, tak mě pak napište, já vám ji klidně pošlu a budete to mít mnohem kvalitnější a dokonce i beze mě, což zase posune na úplně jinou úroveň. Takže klidně mě pak napište, já vám tu prezentaci rád poskytnu. Jednak myslím si, že to bude na YouTube a jednak vám opravdu ji pošlu, to fakt není problém. Ale klidně foťte dál, nevadí mě to, jo? To nebylo pro to, běžte si sednout a děkuju. A platí to pro všechny, prosím vás, jo? Ne, že teďka všichni vytáhnou foťáky. Takže kdo mě napíše, tak prezentaci má, rád se podělím. Když se podíváte, jeden z největších, historicky největších úspěchů sovětské kosmonautiky, tak byl automatický odběr vzorku horniny na měsíci. Ono to vypadá strašně jednoduše. Pošleme tam robota, on tam něco nahrabe do nějaký kapsle, my zapálíme raketový motor a letíme na Zemi. Vůbec to nebylo tak jednoduché, jak si hnedka ukážeme. Ale především si všimněte jedné věci. Ten program automatického odběru vzorku hornin v tom původním rozpisu z roku 63 není. Proč? No protože chtěli vzorky sbírat kosmonauty. Pomocí kosmonautů. V roce 67, ale některé chytré hlavy v Sovětském svazu začaly chápat, že
různé dekrety vydávané politběrem jsou hezká věc, ale realita je jiná a že ty kosmické závody s Američany asi prohrajou. A tak vznikl tenhle ten program, kdy se použila ta přistávací plošina pro lunochody, která byla vyvíjená už a v podstatě vyvinutá, a udělal se horní stupeň, tady se podívejte na tu přistávací plošinu pro lunochody, a k ní bylo potřeba vyvinout horní stupeň, který byl schopen se vrátit zpět na Zemi s odebranými vzorky hornin. A teď pozor, teď to bylo strašně zajímavé. Sonda Luna 14 zmapovala měsíc. A měsíc je velice zvláštní těleso, velmi nepravidelné. A sovětští matematici udělali obrovský objev. Zjistili, že jsou mezi 62. a 65. stupněm na měsíci oblasti, do kterých, když přistanete, tak v přesně stanoveném okamžiku zapálíte raketový motor, který pak musí fungovat stanovenou dobu, na stanovený výkon, tak a proletíte, jakým si řekněme, nad tím měsícem, já to říkám zjednodušeně, prosím, virtuálním oknem o rozměru několika málo kilometrů, v přesně stanovenou v podstatě sekundu, tak zbytek práce za vás udělá gravitace a vlastně poletíte na Zemi. Nepotřebujete žádné navigační soupravy, nepotřebujete žádné korekce po dráhy po cestě, takže šetříte palivo, šetříte se navigační systémy, šetříte komunikaci, všechno. Samozřejmě je to náročný zaprvé na výpočet, na přesnost přistání na měsíci, ten automat tam musí sednout s přesností zhruba do nějakého 10-kilometrového puntíku, což není tak jednoduchý, prosím. Neil Armstrong minul, ne svou chybou, ne svou vinou, prosím, ale Apollo 11 minulo vybranou přistávací oblast o víc než 5 kilometrů. A to tam seděl člověk. Takže trefte 10 kilometrů, to žádná míra v kosmonautice. Přistání bylo komplikované tím, já se vrátím ještě, že ten přistávací motor té sondy mohl fungovat maximálně 6 minut, neměl regulovatelný tah a nebylo ho možné zapínat opakovaně. Tak si to vezměte. Vy jste ho museli zapnout v přesně stanovenou chvíli, měli jste zásobu paliva na 6 minut. V podstatě jste to nemohli řídit ze Země, protože ta prodleva toho signálu sem a tam, ten stroj musel prostě fungovat. Přesně mohl, jediná věc, ten motor se mohl vypnout předčasně. Ale jeho výkon byl pevně daný. Žádná regulace tahu. Jenom s tímhletím se dostat na měsíc, no to bylo něco. A pak stihnout to startovací okno a zase, tady nahoře máte kapsly, ta vážila 39 kilogramů a do ní se nasypal vzorek lunární horniny. Uzavřelo se to a jak to proletělo vlastně tím virtuálním oknem nad měsícem a Isaac Newton v uvozovkách si sedl za knipl, protože to opravdu nebylo jakkoliv řízené, to vlastně padalo od měsíce. Tak ta kapsle se oddělila. Od té doby nevysílala, nic nedělala a řítila se směrem k Zemi. Průlet atmosférou byl velmi náročný, to přetížení, ta kapsle, nevím, jestli jsem to řekl, měla hmotnost 39 kg, průměr asi 50 cm. Ten průlet atmosférou byl neřízený, byla kulovitá, sice měla těžiště, aby se stabilizovala v atmosféře, ale to přetížení, které na něj působilo, bylo asi 350 G. Teplota na povrchu 10 000 stupňů Celsia. Se prostě odpařovala, ale jenom krátkou dobu, že? Žádný padák. Prostě jste to zhodili z měsíce na Zem. Někde to žuchlo, muselo to zůstat v celku. Dobře, ty hornině to nevadilo. To byl i mimochodem jeden z důvodů, proč tam nebyly žádné přístroje, protože tohle jsou podmínky, které jako, ano, dají se asi vydržet, ale proč? Proto se Sovětům tahle cesta hrozně líbila. Že vlastně stačilo tu sondu u měsíce správně, ve správnou chvíli, správným směrem nakopnout. Proto zní hrozně jednoduše, ale si všichni dovedeme představit, že to byl majstrštyk. Technicky to sice bylo jednodušší, ale teda na spolehlivost a na přesnost to byla úplně jiná dimenze. V roce 68 začala stavba prvních 5 sond pro automatický odběr vzorku horniny na měsíci.
tohle jsme si většinou už řekli, takže se nebudeme opakovat. První z těch sond startovala v červnu 69 bez čísla, bez označení havárie nosné rakety. Druhá startovala v červenci roku 1969 jako Luna 15. Provázely všechny možné závady, ale Rusové věřili, Rusové všechno vsadili na jednu kartu. Červenec 69, Apollo 11. Doufali, že ty Američany porazí. O pár dní, Apollo 11 startoval 16. července, oni plánovali, že by ta kapsle mohla být zpátky na Zemi a v Moskvě 25. července a na 26. 27. chystali obří oslavu v ulicích Moskvy. Měli nachystaný alegorický vůz, krásně vyzdobený obrněný transportér. Z letiště ta kapsle měla být převezena ulicemi Moskvy před dobrovolníky, samozřejmě dobrovolně povinné to bylo, před jásajícími davy do Vernadského institutu, kde se chystala tisková konference pro zahraniční novináře. Tam ta kapsle jim měla být představena, i ta měsíční hornina. Až by se to ukázalo novinářům, tak teprve potom se toho mohli dotknout vědci. Zase, věda šla stranou. Tohle byl plán, protože oni dobře věděli, že Američané budou mít svoji lunární horninu v karanténě v té době ještě. Takže oni by mohli říct, podívejte se, oni tam posílají kosmonauty, obětovávají životy, peníze, techniku a my uděláme to tež mnohem jednodušeji a levněji s pomocí robotů. No jo, nedopadlo to tak. Samozřejmě, to byl hezký plán, realita byla mnohem smutnější. Už cestou k měsíci se té sondě přehrývaly nádrže, byla navedena špatnou dráhu u měsíce, opakovaně se prováděly špatné manévry u měsíce, nefungovala, jak měla. Pak věděli, že prošvihli ten start z měsíce, ale pořád se snažili aspoň o to přistání, aby získali zkušenosti. Nakonec to dopadlo tak, že ve výšce 3 km nad měsícem při pokusu o přistání s tou sondou ztratili spojení. Oni to tenkrát vydávali, že zřejmě se srazili s nějakou horou. To bylo hezký vysvětlení, kromě toho, že to mělo jednu vadu na kráse, přistávali do takzvaného moře, kde žádné kopce nejsou. Právě z bezpečnostních důvodů, protože ta sonda si nemohla vybrat místo přistání, prostě někam šla na přistání. Podle všeho tam nefungovaly navigační systémy a došlo tam k navigační chybě, takže asi ve chvíli, kdy sonda si myslela, že je 3 km nad povrchem měsíce, tak už s tím povrchem měla kontakt. Takový v letectví, jak se říká, řízený let do terénu. Další pokusy. 13. to jsme vlastně měli, ty první dva, pardon, v září a v říjnu 69. Nic neříkající označení, obě dvě sondy vinou závady na čtvrtém stupni rakety Proton skončily na nízké oběžné dráze kolem Země. No a v únoru 70 další havárie rakety Proton. Všech pět kusů z té první série nedosáhlo, nesplnilo cíl, ani nepřistalo na měsíci. Poučení chybami z té první série a zase technologie postupovaly před mílovými kroky. Dali tam například raketový motor, který konečně šel regulovat, a nejenom to, který konečně měl možnost 11-násobného restartu. Což byla obrovská pomoc, že mohli se tomu cíli pomaličku přibližovat. Samozřejmě, ta náročnost byla pořád vysoká, ale už to bylo o něco snazší. V září roku 70/16 přistála do moře plodnosti rychlostí 2,5 metru za sekundu. Provedla odběr vzorků. Zápětí, jakmile ty vzorky byly odebrané, ten horní stupeň odstartoval, pracoval 53 sekund, zrychlil o 2650 metrů za sekundu, proletěl tím virtuálním okýnkem, tou dírkou nad měsícem a tady díky tomu přesnému kopanci přistál v Kazachstánu jen 30 kilometrů od středu přistávací oblasti. No přistál, dopadl samozřejmě. Od středu přistávací oblasti. Sověti měli v ruce 105 gramů lunární horniny. Já si myslím, že tohle je obrovský úspěch a jsou to pořád nedoceněné. My se všichni to vidí, jako Američané tam lítali s člověkem. Jasně, to bylo taky něco jiného. Ale tady ti roboti, ta technika, zase byla strašná škoda, že Sověti tajili spoustu věcí. Když jenom hlásili, že jim to funguje v pořádku, jednak jim nikdo nevěřil a jednak se nikdo neuvědomoval, jak je to těžký a obtížný dostat se tam. Že to nejde na poprvé a že ta technika musí opravdu být doslova a do písmene vymazlená, protože měsíc nic neodpouští.
V září 71 Luna 18 selhala, v únoru 72 Luna 20 zase slavila úspěch. Luna 23, desítky let nevěděli, co se stalo. Vysílala divně, nedokázala vyklopit vrták, až někdy po roce 2010 Američané zveřejnili snímky ze sondy Lunar Reconnaissance Orbiter, na kterých se ukázalo, že ta Luna během přistání přepadla, překlopila se, převrátila se, že vlastně na měsíci leží na boku. To vysvětluje to špatné vysílání, to divné vysílání, to vysvětluje to, že nikdy nevyklopila to rameno a nikdy se nepovedl ani start z měsíce. Ale to přistání být tvrdé přežila. Srpen 76, Luna 24, třetí automatický odběr vzorku horniny. Tady se díváte na všechny tři kapsle, které byly na měsíci z těch sovětských lun, a jestli jste dobře počítali, nemuseli jste počítat, není to žádný úkol, tak celkem došlo k 11 pokusům o odběr vzorku z měsíce. Z nich 6 bylo oznámených, ty jsme našli, nebo ty byly i v těch 80. letech v té literatuře, kterou já jsem četl a které jsem se jako malý kluk věnoval, a jenom 3 z těch 11 byly úspěšné. Takže tady vidíte, jak obrovské úsilí do toho bylo vynaloženo. Zase je škoda, že se toho tolik tajilo. Ne. Já nevím, jestli to k ní patří. Ještě zpátky. Jo, pardon. Aha. Tak možná máte, já to ověřím, když tak a s tou prezentací vám to pošlu a když tak i na tu video prezentaci to doplním jako jeden slide nakonec, jestli jsem tady teda říkal něco jinak, než bylo, žil jsem v tom a i jsem to četl, že to žádný padák nemělo, tak možná se, nebo je to ilustrační snímek z nějaké zkoušky, jo, tak je to možný, jako to je druhá varianta, ověřím, prověřím a dám vědět, abych nemystifikoval. Děkuji za upozornění. Programy L1 a L3, to nejzajímavější vlastně pilotovaný program letu člověka kolem měsíce a na měsíc. Jak už jsem říkal, ten L1 měl dělat konstrukční kancelář Vladimíra Čelomějeje. Vyvíjel protoraketu, nebo upravil protoraketu Proton. Tady si všimněte, že měla i tu takzvanou záchrannou věž, že ten Proton startoval mnohokrát i s tou záchrannou věží, což evidentně svědčí o tom, že šlo o pilotovanou misi, že se chystala pilotovaná misi. Tady vidíte ještě jednou přípravu Protonu se záchrannou věží. Čelomějeje vyvíjel i vlastní kosmickou loď, jenže se dostal do problému. No to není jen tak nachystat tady tu kosmickou loď, která měla mu pomoci obletět měsíc. A nakonec tedy bylo rozhodnuto, že vznikne hybrid, aby se program urychlil, ale neplýtvalo se prostředky, časem a tak dále, a že se na ten Čelomějův Proton posadí Sojus od Koroljova, ale upravený Sojus, který dostal název Zond. Vlastně to byla velmi radikálně přepracovaná kosmická loď Sojus bez orbitálního modulu, s velkou anténou pro spojení se Zemí, zmenšenými panely slunečních baterií, protože vlastně tím, že nelétala kolem Země, tak se nedostávala na polovině oběhu do stínu a byla trvale osvětlená Sluncem, čili energie měla mít dost. Samozřejmě navigační systémy pro let kolem měsíce a tak dál. Ale pozor, jenom na pasivní oblet měsíce. Nikoliv na to, aby vstoupila na oběžnou dráhu kolem měsíce, jak uměl třeba americké Apollo. Tahle loď mohla během nějaké 6-7 denní mise prosvištět pár tisíc kilometrů kolem měsíce, který jeden z odletěl tuším 1110 kilometrů, takže proletět kolem měsíce a zase se vrátit zpátky. A teď pozor, protože to byla pasivní let a měl to být let s člověkem, zase bylo tam spousta omezení. Ty startovací okna byly hrozně zvláštní pro Baikonur. Ony byla taková, že se během roku otevíralo 6 třídenních startovacích oken. A aby to nebylo jednoduché, tak z těch tyhle ty okna byly rozloženy v průběhu roku nepravidelně. To znamená, že třeba v době, kdy Sověti nejvíc potřebovali vrcholili ty kosmické závody, mezi únorem a červencem 69, a kdy teoreticky mohli měsíci poslat tu svoji pilotovanou loď, tak nebylo otevřené v úvozovkách ani jedno z těchto startovacích oken.
Takže to byl velice limitující faktor pro podobnou misi. Zase byla tam jednoduchost, ale pak tam byla komplikace. My, když se podíváte vždycky na jakýkoliv takovýhle snímek v učebnici, v základní škole, střední škole, v encyklopedii, my vidíme tu dráhu toho tělesa vlastně jenom ve dvojitém rozměru 2D. Ale uvědomte si, že ten let probíhá ve 3D vlastně. Jo? Že opravdu ta křivka má i ten třetí rozměr. Co to znamenalo tady v tomhletom případě? V tomhle případě to znamenalo, že když se zond vracel od měsíce, tak se Sověti mohli rozhodnout, jestli bude přilétat k Zemi od severu k jihu nebo od jihu k severu. Což znamenalo v jednom případě, že by, když by letěl od severu, tak by přelétal přes Sovětský svaz a přistával v Indickém oceánu. Výhoda by byla, že při tom příletu by byl ve spojení se Sovětským svazem, protože Sověti si mohli postavit na svém území spojovací stanice, kde chtěli. Nevýhoda by byla přistání někde do oceánu, což je dodneška bráno jako trošku riskantní manévr. Bez spojení potřebujete flotilu lodí, když se něco pokazí, tak přece jenom ti záchranáři, než tam dorazí, se může stát něco ošklivého. Druhá varianta přilet od jihu znamenala přeletět, přiblížit se od Indického oceánu, čili mít velmi, velmi limitované možnosti spojení, ale přistávat na území Kazachstánu. Takže mohli si vybírat mezi těmito dvěma variantami. Ty zondy odstartovaly nejprve pod označením Kosmos 146 a 154. Pozor, tohle to byly úspěšné mise, ale Sověti nechtěli pokládat karty na stůl. Neletěli k měsíci. Oni vlastně všechny ty manévry trénovali, ale jenom jakoby kolem virtuálního měsíce. Takže sice ty manévry provedli, ale prostě ten měsíc zrovna v tom místě, kudy prolétali, chyběl. V červnu měli letět k měsíci, ale kvůli technickým problémům, protože na konci dubna se vlastně zabil Komarov v lodi Soyuz 1, tak byly všechny lety Soyuzu a zondu pozastavené a bylo potřeba překonstruovat padákový systém. V září, v listopadu havárie raket Proton, zase vidíte Proton se záchrannou věžičkou, tentokrát nikoli s tou kosmickou lodí od Čelomněje, ale už s tím zondem. 1. března 68 startuje zond 4, neletí k měsíci, zatím je to jenom zase taková virtuální zkouška. A tahle ta mise byla velmi úspěšná až do okamžiku přistání. Až do okamžiku přistání zase ta navigace tam musela být velice přesná. Tam bylo zase takové okno v uvozovkách, které se muselo jakoby trefit. To okýnko mělo rozměr 10x12 kilometrů. Čili nebylo úplně jednoduché ho trefit. Ve chvíli, kdy jste ho ale trefili, tak jste šli na nádherné přistání, ta kabina vstoupila do atmosféry, klesla do výšky 45 kilometrů, vztlakem se nechala vynést asi do 140 kilometrů a pak klesla to dolů. Tím vlastně rozložila tu zátěž jak na tu kabinu, tak přetížení na posádku. Když byste totiž přistávali přímo od měsíce, tak by to přetížení bylo 16G. Což je dost nepříjemné jak pro posádku, tak samozřejmě i pro tu techniku. Že i z hlediska zahřívání a já nevím všeho ještě. Takže pokud jste trefili tohleto okýnko, tak jste se krásně zhoupli a vlastně rozložili jste to přistání do dvou vrcholů. Apollo to dělalo taky takhle, právě z důvodu toho, aby ty nároky na techniku a lidi byly trošičku ličtější a přijatelnější. Jenomže přístroje ukázaly, že Zond 4 netrefil tady tohleto okýnko, a míří jinam a přechází právě na to balistické přistání, míří do Gvinejského zálivu. V tu chvíli byla palubní automatika nastavená tak, protože tam Sověti neměli žádné lodě záchranné, aby byla odpálena výbušnina, která byla na palubě, a ta vlastně zničila celou tu loď se vším všudy, prostě proto, aby ta loď nepadla do nepovolaných rukou. Dodatečná analýza dat ukázala, že Zond 4 letěl pouze 2,2 km od středu tady tohoto okýnka, čili bezpečně se tam vešel, že to byla pouze chyba ve výpočtu, chyba v senzoru. Stává se. Další dva zondy zničené při haváriích rakety Soyuz. V září 68 zond 5 už letí kolem měsíce, ale problém je od začátku, vynechává spojení. Hlavní motor se nepovedlo zapálit, musí jeho funkci převzít orientační motory. Kabina se přehřívá, no prostě v podstatě mise, která je od začátku určená k tomu, že dřív nebo později skončí. Přesto celou cestu absolvuje,
Sověti zkouší tu severní trasu, přelet přes Kazachstán, aby sbírali data z přistání. A přistání v Indickém oceánu, asi 100 km od nejbližší lodi přistává. Kabina je vylovena, dopravena do Indie, odtud letecky do Moskvy. V Moskvě je otevřena a v kabině jsou nalezeny, co tam byly poslány, dvě živé želvy, které tu cestu celou absolvovaly. Byly trošku vysušené, ale stále živé, vzpamatovaly se a byly to vlastně první živí tvorové, kteří se vrátili na Zemi od měsíce. V listopadu 68 letí zond 6. Bohužel tahle zase zkouší tu jižní cestu, čili přelet přes Indický oceán, přistání v Kazachstánu, ale vyskytují se tam závady. První dochází k dekompresi kabiny, takže zvířata na palubě uhynou všechna, včetně zase tam byly želvy a pravděpodobně několik dalších drobných zvířátek. A nejenom to, při přistání ve výšce 3 km selhává, nebo se automatika špatně vykládá informace a ten systém se domnívá, že ve výšce 3 km vlastně už přistál. Přestože ho dělí 3 km ještě na zemi, odhazuje padák a kabina z těch 3 km padá k zemi neřízená. Roztříští se, což je konec všeho, kromě kazet z filmy, které se z těch trosek podaří zachránit. Tohle je opravdu snímek ze zondu 6. Leden 69, další havárie rakety Proton, srpen 69, čítanková mise zond 7. Jak se to naplánovalo, tak co odletělo? Vidíte, že ta křivka roste, získáváte zkušenosti. Prosím vás, i ty neúspěšný mise vám strašně moc dávají a strašně moc pomáhají. Takže v září 69 je vydáno doporučení, nebo je rozhodnuto, že v prosinci 69 poletí bezpilotní zond a pokud i ten předvede čítankový let, tak do zondu 9 v dubnu 70 už si sednou kosmonauti. Duben 70. Opět datum nebylo vybráno náhodně, ale s pomocí kalendáře. Z té výročí narození Vladimíra Iljiče Lenina. No, ale nakonec je rozhodnuto, že ten pasivní oblet měsíce jedním nebo dvěma kosmonauty ve srovnání s americkým Apollem, které už dávno vítězoslavně okružilo měsíc se třemi kosmonauty, přistál na měsíci a tak dál, asi nemá smysl. Takže zond 8 letí až v říjnu 70, letí čítankově, ale tím se taky celý program uzavírá a nikdy do kabiny zond kosmonauti nesedají. No a to nejlepší v úvozovkách nakonec, pilotovaný let přímo na měsíc. Tady vidíte srovnání rakety, která vynesla Jurije Alexejeviče Gagarina, R7 ve verzi Vostok a vpravo je N1. Obr mezi raketami, srovnatelný vlastně s americkým Saturnem 5, startovací hmotnost ke 3000 tunám, udávaná nosnost 95 až 98 tun. První stupeň hnalo 30 motorů NK-15, výška, hmotnost, pracovat měla 118 sekund, to nemá smysl číst tyhle ty technické údaje. Druhý stupeň, 8 raketových motorů. Zase výhodou té konstrukce, která využívala po více raketových motorů, bylo to, že když vám jeden či dva vypadnou, letíte dál. To je obrovská výhoda. Tam se udává, že první stupeň mohl letět bez 4 motorů a druhý bez 2. Už od začátku, čili už na startu, kdyby se nezažili motory prvního stupně, nebo se nezažili při letu motory druhého stupně, tak i s malým výpadkem se dala mise bez problému splnit. Třetí stupeň, no a celý tenhle ten kolos v celé své kráse v montážní hale kosmodromu Baikonur. Let na měsíc byl, jak už jste tady asi všimli, i s tím luchodem trošičku komplikovanější, než měli naplánovaný Američané. První tři stupně N1 měly označení A, B, V, že? To jsou písmena cyrilice, G, D, E. Takže raketa N1, vlastně to byly stupně A, B, V. Potom přišel na řadu stupeň G. To byl vlastně stupeň, který soulodí další dva stupně plus lunární modul plus Soyuz ve verzi zond vyslal k měsíci. Tohle byl v podstatě stejný scénář, jako měli Američané. Loď kosmonauty je nahoře, americké Apollo, že? Americké Apollo se muselo oddělit, po odletět kousek od toho třetího stupně Saturn 5,
otočit se, vrátit se pro lunární modul a vytáhnout ho v úvozovkách z garáže na tom třetím stupni Saturnu 5. Sovětský svaz úplně totéž. Jenomže Sověti neuměli tenkrát ještě udělat, a oni to v podstatě ani nechtěli udělat, ten krásný průles, kdy v tom trenýrkovém prostředí vlastně astronauti mohli přejít z kosmické lodi do lunárního modulu tím vnitřním průlezem. Bylo to dáno jednak tím, že tenhle ten průles má mnohem větší hmotnost a Sověti fakt šetřili hodně. Ukážeme si zápětí, proč šetřili s hmotností, protože ta jejich technika neměla, ta raketa neměla takovou nosnost a ta jejich technika od jak živa je trošku taková robustnější, že co si budeme vykládat. Ale zároveň, že spojení těmi stykovacími uzly vyžaduje velmi přesné setkání. Tam byla jenom velice maličká vůle, co se týká rychlosti. To muselo mít určitou rychlost od do. Muselo to mít určitý sklon a muselo to být i v určitém úhlu pootočené. Myslím, že maximální odchylka po otočení do stran byla 12 stupňů u Apolla. Takže ta přesnost těch dvou lodí musela být veliká. Sověti na to šli jinak. V podstatě se to mohlo ty dvě lodi spojit i téměř z jakéhokoliv úhlu, jakoukoliv rychlostí a neměli tam téměř žádné limity. Samozřejmě nesmělo to do sebe třísknout moc, aby se to nepoškodilo, ale ten jejich stykovací úzel vypadal takhle. Na Sojuzu byl vlastně doslova a dopísmené podvozek. Byly tam čtyři podvozkové nožičky a zasouvací tyč, která na konci měla takovou hlavici, která se dala rozevřít. Na lunárním modulu nahoře byla takováhle voština. Takže vlastně tady je Sojuz, Sojuz přilétá, říkám, z jakéhokoliv úhlu, nebo téměř jakéhokoliv úhlu, prostě musíte tou tyčí trefit tu voštinu. Podvozek to zbrzdí a ve chvíli, kdy ta tyč vnikne do té voštiny, tak se otevře nahoře ten rozevírací mechanismus a Sojuz si přitáhne ten lunární modul. No, má, samozřejmě je to jednoduchý, proto jsem tady smekal, že vlastně je to velice jednoduchý zařízení, který, jakkoliv jsou ty dvě lodě, třeba můžou být vzhůru nohama vůči sobě, u Američanů to nešlo. Rychlost z boku, jo, ta jedna může mít problémy s orientací, kdyby u Američanů prostě se lunární modul třeba mírně točil kvůli závadě na motorku, který nejde vypnout, podívejte se na Gemini 8. Hled Davida Scotta a Neil Armstronga, jak se ta loď začala prostě neplánovaně točit pro závadu na jednom motoru. Samozřejmě bylo by to komplikované, ale tady by to šlo. Tady to vidíme ještě jednou. A sovětský lunární modul nahoře s tím voštinovým systémem. Takže tenhle ten systém je samozřejmě takový v úvozovkách humpoláčtější, ale zase technicky robustnější, že mnohem má větší tu operační obálku. Nevýhoda je na snadě. Kosmonaut nepřejde z jedné lodi do druhé v hermetizovaném prostoru. Takže jsme se vydali k měsíci, raketa N1 fungovala, stupeň G nás tam navedl. No a teď někde na oběžné dráze, už jsme na oběžné dráze měsíce, ten další stupeň jsme použili a teď, ono prosím, teď mám jenom jeden ilustrační snímek, tohle už je okamžik, kdy se vlastně kosmonaut vrací z měsíce, ale technicky je to stejný, prosím. Ten jeden kosmonaut si obléká skafandr, přechází volným prostorem do lunárního modulu a zvnějšku nastupuje do lunárního modulu. Tak a v tom skafandru je uvnitř, v tom lunárním modulu není místo, takže on si ten skafandr od toho okamžiku nesnímá. Tady tohleto, Sověti to nechtěli přiznat, nechtěli to říct, bylo vlastně cílem letu Sojuz 4, Sojuz 5 v lednu roku 69, kdy taky dva kosmonauti, Chrunov a Jelisejev, přestoupili vnějším prostorem z jednoho Sojuzu do druhého. Startovali v 5 a přistáli ve 4. A to byl vlastně nejenom to, že si vyměnili kosmickou loď, bylo to hezký, ale to byl nácvik a zase nikomu to neřekli právě na tu lunární výpravu. Protože ono to taky není tak jednoduchý přelez z jedné kosmické lodi do druhé. Takže tady to nacvičovali. No a máme tady ty dva stupně D a E. Ečko posloužilo k navedení celého soulodí na oběžnou dráhu kolem měsíce. Dčko, pardon. A
zároveň posloužilo ke zbrždění lunárního modulu u měsíce. A teď pozor. Tady už zase mám obrázek ze startu, ale to Dčko bylo odhozeno kilometr nad měsícem. Ten lunární modul přistával na stupni E a ten stupeň mu zároveň sloužil potom pro start z měsíce a návrat k té mateřské lodi. Přeloženo do češtiny to znamená, že pokud jste při přistání moc plýtvali palivem, tak se nikdy nevrátíte domů. Takže ve výšce 1 kilometru odhazujete blok D a máte přesně 60 sekund, abyste přistali na měsíci. Z 1 kilometru. To znamená, když to jenom zprůměrujete, tak jste na nějakých 15 metrech za sekundu, co musíte udělat. Samozřejmě nemůžete přistát rychlostí 15 metrů za sekundu, to byste roztřískali. Čili nejprve padáte a ke konci brzdíte, ale žádné takové, jak Američané měli možnost desítky sekund až řádově minuty letět nad cílovou oblastí a vybrat si místo přistání. V podstatě se uvádělo, že ruský kosmonaut měl 2 až 4 sekundy. Alexej Leonov loni zemřel, první člověk, který byl vystoupil do otevřeného prostoru, tak říkal, že všichni, kdo do toho šli, a on se taky připravil k letu na měsíc, věděli, že se o to přistání prostě pokusí. Že i kdyby to nešlo, tak prostě na tom měsíci přistanou. Prostě proto, že na Zemi by nikdy nevysvětlili, vyhodnotili jsme to jako riskantní, ale vraceli jsme se domů. A teď jsme u toho, co jsem říkal, že s tím lunárním modulem se velmi nešetrně třísklo o měsíční povrch. Uvědomte si, že ten kosmonaut měl naprosto minimum času a prostoru na manévrování a proto se počítalo pro ty první lunární mise s tím, že přistanou 2 moduly. Jak jsem říkal u toho lunochodu, že? První bezpilotní a druhý s kosmonautem. A ten, který bude vypadat lépe, tak tím se vrací domů. Tady vidíte různé studie toho sovětského lunárního modulu. Jo? My známe ten, co byl hotový. Ta finální verze, tady vidíte to v závěrečné přistání z toho posledního kilometru. No a teď pozor. Vy jste neměli moc možností vybrat si, kde budete přistávat. Žádný jemi, tady jsou krátery kameny, letíme jinam. Nemáte na to palivo. Vy jste to museli zapíchnout do místa, které bylo pod váma. V podstatě, i když byste měli nějakou boční rychlost, byl tam kráter, jak to udělat? Sověti měli vymyšlený tak zase takový zajímavý chyták, takovou vychytávku. Na těch podvozkových nohách byly malé raketové motorky, které směrovaly nahoru. A když ten modul dosedal na měsíc, tak se 1, 2, 3 nebo 4 podle náklonu a rychlosti ty prachové nálože zapálily a doslova ho přišpenili k měsíčnímu povrchu. Aby se nepřivrátili, by třeba přistával na balvan nebo na nějaký kámen. Přijde vám to nějaké šílené, tak se podívejte. Tady je konstrukce i maketa toho lunárního modulu, ne aby to vypadalo, aby to stejně vážilo. A zkoušeli to. Zkoušeli tady s tou maketou a s jeřábem přistávat do kdejaké díry, na kdejaký balvan. Omlouvám se za sníženou kvalitu těch snímků. Vidíte, že to ze starého tisku sovětského. Někdy z počátku 90. let, ale ta historická unikátnost je úžasná. Tady vidíte ty zapalované prachové nálože, které špendlí ten lunární modul doslova a do písmene do jakýchkoliv podmínek. Další věc, které se sověti báli, tak bylo to, že na měsíc letěl jenom jeden kosmonaut. Kdyby spadl na záda, tak by se taky mohlo stát, že se nedokáže, ten skafandr měl hrozně omezenou možnost pohybu, že se nedokáže prostě převrátit a zůstane tam navždy ležet, jak želva převrácená v krunýři. První věc, kterou měl udělat, nebo jedna z prvních po přistání na měsíci, tak byla, že si dá obruč kolem pasu. Kdyby se stalo to, že uklouzne a spadne, a prosím vás, podívejte se na záběry na YouTube amerických astronautů, ti taky padali často, jenže ti přistávali 2, tam vám vždycky ten druhej nějakým způsobem přispěchal na pomoc. Že by spadli oba 2 najednou, to asi není úplně pravděpodobné, že? Takže ten Sovět si měl dát tu obruč kolem pasu, aby měl možnost se překulit a prostě třeba po 4 se doplazit tomu lunárnímu modulu. Tady vidíte snímky zase unikátní dobové z testování lunárního modulu, ze zkoušení výstupu, nástupu.
ještě jeden snímek jednoho z dochovaných lunárních modulů. Ten pobyt na měsíci měl být limitovaný krátce. Ten modul mohl létat maximálně jeden den. Na měsíci měl pobýt několik málo hodin a ten vlastní výstup měl trvat 30, 60, maximálně 90 minut. To byl ten počátek opravdu, kdy kosmonaut by prostě vyšel ven, možná by tam zapíchl vlajku nebo dal nějaký památník, sezbíral pár kamenů, něco hezkýho řekl, vrátil se zpátky, udělal pár fotek, vrátil se zpátky a zase startoval k mateřské lodi. Znovu, po celou dobu by si nesundával ten skafandr. Tady vidíte se takové srovnání americké a ruské techniky. On ten princip je podobný. Jo? Američani taky nechávali tu spodní část a podvozek na měsíci. Rusové vlastně taky. Oni zahodili ten brzdící stupeň a potom na měsíci nechali podvozek, prostě aby ušetřili hmotnost a startovali jenom na tom bloku E s kabinou, ve které byl kosmonaut. Spojení s mateřskou lodí Sojuz na oběžné dráze, přenesení krabice se vzorky s nafotografovanými filmy s dalšími suvenýry do lodi Sojuz. No a pak už jenom odhození lunárního modulu a odlet v Sojuzu. Jeho servisní sekce měl dost paliva na to, aby vyslala loď zpátky k zemi. No a pak už jenom pohodové přistání a čajíček, kafíčko, cigárko. Dovedete si představit třeba tu fyzickou náročnost pro toho chlapa, co by šel na měsíc. Teď vůbec zapomeňte na tu psychickou. Byl tam sám, Američané letěli ve dvou, přece jenom ve dvou se to lépe táhne. Můžete se o někoho opřít, ale tady musíte se narvat do skafandru. Uskutečnit přestup z jedné lodi do druhé. V tom neforemném skafandru, jenom ta vycházka je prostě vysilující. Přistát s lunárním modulem ve skafandru, projít se po měsíci sám, vrátit se do lunárního modulu, odstartovat z měsíce s tím, že rezervy paliva v podstatě 0,0 nikde, spojit se s mateřskou lodí a znovu přejít do té kosmické lodi Sojuz. Fakt si nedovedu představit, jak by ten chlap byl naprosto vyšťavněný, vyčerpaný. To by musel být opravdu den D v jeho životě. Nicméně nakonec tady k tomuhle scénáři nedošlo. Raketa N1. Na počátku se počítalo, že motory pro ní dodá Sergej Gluško. Gluško byl dvorní konstruktor raketových motorů. Korolev konstruoval kosmické rakety. Gluško byl autorem motoru a byl to nejlepší sovětský konstruktér. Tak se počítalo, že by to mohl být právě on, kdo dokáže vytvořit velké raketové motory, jaké si superraketa vyžaduje. Jenže oba dva muži mezi sebou měli rozpor. Korolev chtěl použít kapalný kyslík, kapalný vodík nebo kapalný kyslík a kerosen jako pohonné látky a Gluško prosazoval asymetrický dimetylhydrazin a oxid dusičitý. Jo, ono se uvádí, že Korolev byl proti dát 3000 tun jedovaté, vysoce toxické směsi do rakety, co vozí kosmonauty, byl nesmysl. Ne, vždyť i Sojuz má v orientačních motorech tady tuhletu směs, to není žádný problém. Ale prostě byl tam spor o princip, protože zase ten asymetrický dimetylhydrazin a oxid dusičitý, vysoce toxické, nesmírně náročné na obsluhu, drahé pohonné látky, Korolev v nich neviděl perspektivu. No jo, jenomže Gluško se domníval, že Korolev se mu bude muset podřídit, protože nikdo jiný tak velký motory neudělá. Korolev ne, se rozhodl jinak, šel za Nikolajem Kuzněcovem. Zase, tady se uvádí, že Kuzněcov neměl zkušenosti s motory, takže musel dělat malé. Ne, Kuzněcov už dělá raketové motory, ale přece jen se oba dva muži dohodli na tom, že tu N1 bude pohánět svazek více raketových motorů, protože levnější výroba. A protože byla tam ta možnost, když nějaký z těch motorů vypadne, jak jsem před chvíli říkal, tak ta mise bude i tak dokončena. Mělo jich být v prvním stupni 30. Já tady jenom, dokud na to myslím, tak jsem si vzpomněl na jednu věc. Proč vlastně ta N1, protože to všichni víme, to neprozrazuju žádné velké tajemství, proč ten program zkrachoval? Rusové naprosto zanedbali testování. Za prvé, už z těch různých dekretů a šibeničních termínů jste pochopili, že je tlačil čas. Dále, i z toho, že začali pozdě. A dále, že je neskutečně tlačil nedostatek finančních prostředků. To znamená co?
To znamená, naprosto zanedbali, nepostavili žádné zkušební stavy, nic takového. Ty motory se poprvé zapalovaly na startovací rampě. A to byla jedna z nemocí N1, prosím. Ta první generace motoru NK15, pak je nahradili, měli nahradit NK33, ta první generace motoru byla strašně jednoduchá, ale zároveň je bylo možné zapálit jenom jednou. Neexistovala možnost, že byste ten motor třeba samostatně vzali, vyzkoušeli ho, řekli jste, jo, ten je dobrý, ten poletí. Ne. Ten motor bylo možné zapálit jednou. Jakmile jste ho jednou zapálili, tak už jste ho nikdy nerozchodili po druhé. Proč? On měl... Postavili 7 těchto motorů za raz, čili vycházelo se, že všechny používají stejné, když budou stejné, identické, prostě stejná série. Hodili kostkou, 7 stěnou, 2 z těch 7 motorů vylosovali. Ty 2 motory vzali na zkušební stav, tam je zapálili. Když ty 2 motory fungovaly, tak se vycházelo z logiky, že těch 5 dalších je v pořádku a šlo do rakety. Když ty 2 nefungovaly nebo se vyskytl nějaký problém, tak všech těch 7 motorů šlo do stoupy a nepoužili se. Obrovský plýtvání na to přidal, zase tady si vezměte, tam se počítalo prostě s desítkami startů jedničky za rok a těch motorů měly být vyrobené ne stovky, tak možná tisíce za rok. Strašný prostě, strašný, no ale, no a jak jsem říkal, tady z té logiky vyplývá, že ty motory se poprvé rozběhly až na startu. A vlastně poprvé, přestože byly uskutečně jenom ze zkoušených motorů, tak všech 30 motorů poprvé společně fungovalo až při prvním startovém jedničky. Američani testovali, jak vstekli, prosím vás. V červenci 69, když startovalo okolo 11 za měsíc, tak v tom též měsíci na zkušebním stavu z Tenisova kosmického střediska, která se ještě nemenovala z Tenisova kosmického střediska, v Mississippi, byl zkoušený, to znamená zapalovaný první stupeň Saturnu 5 pro výpravu Apollo 16, která měla letět až za 3 roky. A ty 3 roky to nebylo ten stupeň někde pod Igelitem. Testování, zkoušky, testování, prověřování, kontrolování, jestli všechno jak má být. To poslední ročník a znovu, a zkontrolujeme to tak znovu, tohle Rusové nedělali. A to si myslím, že byla ta achillová pata. Nemohli, neměli čas, neměli peníze, neměli lidi, neměli zdroje. Kdyby Korolev jenom trošku polevil v tempu, tak viděli jste sami, šlapali mu na paty druzí. Srpen 64, slavný dekret, který počítal s tím, že v roce 66 poletí 4 N1, 67, 6 N1, 68, že poletí 8, v září 64, či se rozběhne stavba startovací rampy. A tak byl rozhodnut to, protože nebyli lidi. Že Nedělinová vojenská technická škola v Rostovu, ukončí výuku o 2 měsíce dříve a ty 3000 kadetů, kteří tam byli, tak je nahrali na Bajkonur, aby stavili rampu. Na Bajkonur narazili, zjistili, že dodavatelsko-odběratelské vztahy nefungují, jak se plánovalo, čili že není s tím pracovat, že není malta, není beton, nejsou lopaty, tak jim dali dovolenou. Ve druhém půlně roku 67, ale rampa začala vznikat. Ta rampa to byl kolos sám o sobě, tak to je velmi nevykrávný. Ve druhém půlně roku 67 se staví N1M maketa. Ona to sice byla rozměrová hmotnostní maketa, ale spousta systémů, hydraulika, elektronika už byly funkční, aby se dalo testovat a připravovat. V roce roku 67 se první N1, zatím jenom maketa, dostala na rampu. V listopadu roku 67 je na kosmodromu první hotová N1. A teď pozor, další taková achillová pata celého programu. Ta raketa se vyráběla v Moskvě, pak se rozložila. 165 vagónů převezlo tu kosmickou raketu na Bajkonur a tam ji znovu složil. Takže si uvědomte jednak to množství práce, že každou raketu nerozrobujete, ale zase. Vy uděláte raketu, ale musíte jít celou na projektovat, aby šla rozdělávat. Tohle americký Saturn 5 třeba neměl. Ten jste postavili v Michelově kosmickém středisku v Louisianě. Na pontonu se převezl ten stupeň do Tenisova střediska, tam se zažehl a na tom též pontonu ho vezli na Floridu, aniž by z něho oddělali jeden šroubek.
Tady jste právě to postavili, vyzkoušeli. Jenom to, že ji musíte rozdělávat, znamená, že tu konstrukci dimenzujete úplně jinak, že ty díly prostě děláte jako rozdělávací. Takže už to byl další problém, který samozřejmě komplikoval konstrukci, komplikoval přípravu, prodlužovali, znesnadňoval celý problém, program. Když traky to poskládali, tak zjistili, že obsahuje spoustu zátěžových prasklin. Rok se s nima otravovali, než ji dali dohromady. Protože prostě to byl obrovský kolos, než neuměli s ním zacházet. Nosnost těch prvních jedniček byla snížena nejméně o 30%. Tady vidíte zond, který měl letět na té první jedničce. No a souběžně počítali matematické modely, že? Už jsme se dneska řekli, že ta matematika třeba byla předvížena, ale třeba pro ten návrat vzorku a pro další kosmické programy, to byla obrovský důležitá a zásadní věda a otázka. No a tak ředitel Julij Možorin ve výzkumného ústavu Snímaš dostal za úkol spočítat úspěšnost N1. To jsou ty různé matematické prediktivní modely. Dnes v době koronavirové se s nimi setkáváme, byť moc se na veřejnosti neobjevují, takové ty různé křivky vývoje, vnáší se do toho ty různé náhody. Jo, když ten model postavíte, přátelé, dobře, tak je to opravdu ještění z křišťálové koule, které funguje. No a Julij Možorin tedy vzal všechna dostupná data a že se s nimi spolupracovním, že spočítá pravděpodobnost úspěšného startu první N1. Vzal tam všechny předchozí raketové zkoušky, výsledky testů, náhody do toho dal, vytvořil model a na konci bylo číslo, které zaokrouhlil na celá procenta nahoru a to číslo bylo 1%. Naprosto vážně. Protože prostě bylo evidentní, že ještě motory se nevestují a tak dál. Neznáme, už jste tady viděli to srovnání té Gagarinovy rakety Vostok a té N1, to je úplně jiný komplex. No, pan Možorin, no, soudruh Možorin, pardon, věděl, že s tímhle číslem prostě nemůže za radou konstruktora, která se to ode mnou objednala. Tak z toho dal pryč, tady z toho modelu, všechny technické záležitosti. Vycházel z logiky, že když někdo podepíše, že motory budou pracovat, tak ty motory to ví a opravdu budou pracovat na 100%. Žádný, že motory se lhali. A nechal tam opravdu jenom náhodný neznámý prvky. Dostal se na 67%, což už bylo líp na papíře. A celý šťastný tady s tímhletím výpočtem i s tomhletou studií. Ano, tak se taky studie vzniká, ale to jsem si nevymyslel, to je prosím vás skutečný příběh. Tak šel na tu radu konstruktér a teď to odprezentoval a řekl, že teda první misi 67%. Nastalo, on si myslel, že bude obrovský jásot, protože jenom on věděl, že to zvedl z 1% na 67%. Ozvod bylo hrobové ticho. A konstruktér Pilugin, konstruktér mezinárodních sond a motorů pro ně, a navigační přístroj, tak říká, no, s raketou, která má tak nízkou pravděpodobnost úspěchu, nikdy startovat nemůžeme. To ještě netušil, jak to číslo vzniklo, že? No, ale zhruba v téhle atmosféře fungoval celý ten lunární program. 9. ledna 69 zasedala státní komise, která měla hodnotit připravenost rakety na start. Bylo tam několik tisíc připomínek, nedodělávek, co ještě je potřeba udělat. Nicméně závěr komise zněl, takový alšalamonský, jediný způsob, jak zjistit připravenost systému, je startovat. Na Zemi můžeme se dohadovat, ale až za leto uvidíme, jestli to připravené nebo ne. Aby se získal podpis všech opravných pracovníků, tak ti, kdo seděli v té komisi a nesouhlasili se startem, tak z té komise tak prostě se prohlásil, že jejich podpis není potřeba. Takže zůstaly jako potřebné pouze podpisy těch, kdo se startem souhlasili. Generál Kurušin, velitel Bajkonuru, byl proti tomu startu, protože mu tomu rozuměl, dobře věděl. Nakonec se musel odvolit, protože ho přihlasovali. Souhlasil s podmínkou, že všechny připomínky budou vyřešeny. Takže on si dal podmínku, to bylo takový opilácký, že si umyl ruce, jo, že podmínka bude splněna, samozřejmě nebyla šance ty podmínky splnit. 3.69 byl pak putovala ta nevíčka, ona už tam byla v roce 68, ale to není podstatné, bavíme se o prvním startu. 13. února začalo provádění těch nevratných operací, kdy se začaly tankovat nádrže těmi toxickými látkami, některé ty pomocné nádrže. V tu chvíli už nebylo cesty zpět, jestli ten stav musel být do 30, nebo 60, nebo 90 dnů, to teďka nevím, ale prostě kostky byly vrženy,
Rubikon byl překročen, blíží se start a už se chystá další starty na duben, červen, listopad, prostě sériová výroba se rozběhla. 21. února 69, start. První N1 odstartovala. Dopadlo to, jak to dopadnout muselo. Nastoupila raketa do výšky 14 km, letěla 183 sekund, včetně dopadu. V nějaké 69. sekundě letu došlo k vypnutí všech motorů. A teď už samozřejmě všichni tušili, že takhle dopadnout musí, ale všichni věděli, že to nemůžou vzít na sebe. Tak hned si začali ukazovat na Androlika Josifiana, což byl tvůrce systému energetického zásobování rakety elektrickou energií. Oni ještě raketa hořela na Zemi, už prohlásili, že on je ten viník, že muselo selhat zásobování energií, protože není jiný způsob, jak by se všechny motory vypnuly najednou. Že by tam muselo pak být nějakou katastrofickou selhání, kdyby třeba ty motory vypadávaly postupně a to nedávno. No. On samozřejmě protestoval tady proti tomuhle, pak se prokázal opravdu, že ty protesty byly oprávněné, protože telemetrie ukázala, že raketa fungovala až do dopadu, v podstatě jenom si pro ty motory, takže elektřina pracovala. K čemu došlo? Problém byl se systémem řízení letu KORT, což byl zároveň systém, který měl zajistit, řekněme, nouzové stavy té rakety. To znamená vypnutí motoru v případě havárie, když by detekoval nějaký problém s motorem, tak ho měl vypnout. Prostě tenhle ten systém hlídal raketu. A zároveň měl zajistit to, že přežijí kosmonauti, protože když zaregistruje problém, katapultuje kabinu z kosmonauty. Ale v podstatě to byl takový dohledový dozorový systém na celou raketu. 34 sekundy po startu byl vypnutý motor číslo 12. Tímhletím systémem. Zároveň ten systém naprosto správně vypnul motor číslo 24, jak těch motorů tam kolem dokola bylo 24, tak dva protilehlé, 24 plus 6%, dva protilehlé se vždycky vypínaly, aby nedošlo k asymetrikám. To bylo v pořádku, když jste měli rezervu 4 motorů, tak dva vás netrápí. V 6. sekundě letu došlo k tomu, že vlivem silných vibrací prastl tlakoměr na motoru číslo 2 a do toho prostoru mezi motory začal cápat vlastně kapalný kyslík. Ve 24. sekundě prasklo potrubí u generátoru dalšího motoru, který nemám napsaný kterého, a do toho prostoru začal cápat i kerosen. Takže mezi ty motory, které pracovaly, vám tam cápá ten kapalný kyslík a do toho cápá hromada kerosenu, že? V 55. sekundě došlo k tomu, k čemu dojít musel, to znamená, že v té motorové sekci mezi těmi motory, mezi těmi 30 motory, vypukl požár, živený tím kerosenem a kyslíkem. Díky tomu se začala přepalovat elektroinstalace a systém KORT nařídil v 69. sekundě letu všechny motory vypnout. Ten systém KORT udělal chybu už na začátku. Ono až za leto se totiž přišlo na to, že on špatně interpretuje některé signály, dokázal tam interferencí. Takže přestože ten motor 12 byl úplně v pořádku, tak elektroinstalace systému KORT tam byla natažena takovým způsobem, že došlo k zachytávání prostě jakýchsi zbloudilých proudů do toho detekčního systému a ten si to vynaložil tak, že ten motor vlastně se rozechvěl a že je potřeba ho vybrout, protože by jinak vybuchl. No a tohle to bylo i s těmi dalšími motory, oni fungovaly, ale ten požár způsobil poškození elektroinstalace a ta elektroinstalace díky tomu začala se různě zkratovat a systém KORT zase vyhodnotil, takže vypadávají jednotlivé motory, čili vypnul všechny motory. Samozřejmě je velkou otázkou, jestli raketa s hořícími motory by ještě nějakých 70 sekund letěla do nominální doby vypnutí, ale to je druhá otázka. Každopádně na vině byl tenhle ten systém, který tu celou raketu vypnul a znemožnil vlastně pokračování toho zkušebního letu. Čelo mirulární program, že okamžitě se chtěl příležitosti a nabídl svoji obří raketu UR-700, nebudeme rozebírat. Čili ten první let samozřejmě, na jedné straně to byla ta technika, kdy tam popraskalo to potrubí, protože prostě to nevydrželo ty provozní tlaky, na straně druhé i ten systém KORT se příliš nevyznamenal. Číslování rakety N1. 1L, první vyrobená, to byla maketa, 2L byl neletový prototyp, 3L šla na první start, o té jsme teďka mluvili,
4L nebyla nikdy použita, protože na další stav v červenci 69 šla 5L. Ta ještě nebyla totiž dokončena a mnohé úpravy bylo snažší provést na té rozdělané raketě, než na té již hotové. A ta hotová nakonec nebyla nikdy použita, ta prostě byla pak rozebrána na náhradní díly. No a teď začal se řešit ten systém KORT, jo, protože evidentně nefungoval dobře, špatně interpretoval informace, co s tím. No, jeho tvůrci přiznali na konci července, že nejsou schopni ty interference odstranit a že je dost dobře možné, že dojde k tomu stejnému problému v jiné podobě při dalším letu. Že ten systém je prostě tak navržený a není možné to řešit. V tu chvíli se ozval Vladimír Barmin, což byl vlastně konstruktor zodpovědný a ředitel za tu rampu, protože si dobře uvědomoval, že ta rampa, raket si postavíte, kolik chcete, ostatně raket můžeme postavit, kolik chcete. Nebo chceme, ale rampu máme jenom jednu, přátelé. Zničte rampu a končíte s lítáním. Barmin říkal, střílejte si ty rakety, jak chcete, ale rampě se nic nestane. Takže se řešilo, jestli by se ten systém KORT nešlo nastavit tak, aby prvních 50 sekund neměl možnost zasahovat do chodu motoru. Prostě ať ta raketa letí kamkoliv, ale ať letí od rampy. Nebo jestli tu raketu lze přeprogramovat tak, aby hned po startu co nejrychle začala uhýbat od té rampy, kdyby se zřítila, aby nepadla na tu rampu. No, na konci května, jak jsem říkal, druhá jednička startovala 3. července. Na konci května ti konstruktéři, co tak seděli, tak měli neoficiální takové neformální setkání. Byla to vlastně generálka na zasedání státní komise, které mělo proběhnout v červnu. No, první samozřejmě informace o systému KORT, tak bylo oznámeno, akademik Čertok oznámil, že není schopen ten systém upravit, aby se závara z prvního startu neopakoval. Tak ostatní konstruktéři mu doporučovali, aby tohle na té státní komisi neříkal. Jo, a zhruba tímhletím způsobem se řešily ostatní problémy. Takže když 3. července 69 odstartovala druhá N1, tak se vznesla na rampu a už po několika sekundách začaly vypadávat jednotlivé motory. Tady vidíte, že došlo k výbuchu v motorové sekci, tady vlastně je proražena na boku motorová sekce, ty dvě očička, to jsou díry v raketě. Vidíte postupné vypínání motorů, ten systém KORT zase začal vypínat kvůli technickým problémům. V 15. sekundě letu došlo k aktivaci záchranné vědičky, čili kdyby byli kosmonauti na palubě, tak by to pro ně dopadlo ještě celkem dobře. No ale raketa zároveň končila svůj let a zůstal fungovat jenom jeden motor číslo 18, který fungoval dál, když měl být vypnutý. Takže raketa se díky tomu jednomu motoru začala přiklápit a samozřejmě, když je o 29 motorů, tak už je trošku moc, dopadla na rampu a nastala tam nejhorší možná situace, rampu zničila. 25 sekundy před startem došlo k explozi turbočerpadla kyslíku na motoru číslo 8. To byl ten požár a to bylo to vlastně proražení těch děr v té motorové sekci. Raketa nastoupila do výšky 200 metrů, obrovský požár, který se tam postupně rozšířil, tak ten systém KORT, místo toho, aby to raketu nechal odtáhnout, tak vypnul v rozmezí 11 až 12 sekund letu všechny motory, kromě motoru číslo 18, který se mu vypnul z nějakého důvodu nepodařilo. Nikdy se nepřišlo proč. Tady vidíte záběr z amerických špionážních satelitů, rampa 110P, 110L, ale ono to zdání kváme, zdá se, že jsou dvě rampy. Sice to L-ko bylo betonované, ale nemělo vybavení. Tam byly ještě dva roky práce na té rampě, než by byla k dispozici. Proto se mluvilo o tom, že rampu máme jenom jednu. No a rampa jedna byla ohořela, ten výbuch byl šílený, výbuch byl obrovský. Naštěstí, ono se říká, že to byla mečiatová bomba, ve skutečnosti ono vybuchlo jenom několik málo tun paliva, zbytek se rozlil a vzplál. Že ta exploze byla poměrně malá, ale i tak to byla prostě řacha neskutečná, kusy té rakety o hmotnosti mnoha set kilogramů našli až 10 kilometrů od rampy. Ještě hodinu vlastně na kosmodromu pršel kerosen, protože to bylo vymrštěné do atmosféry. Takže prostě ty kapičky kerosenu padaly všude, no prostě bylo to opravdu. No a teď pozor, ještě taková zajímavost, ty motory, zase raketa byla elektronicky velmi nevybavená, řekněme. Neměla možnost vysílat velké množství technických údajů. A zároveň nebylo možné sledovat technických údajů, ale u každého z těch motorů byl zapisovač.
Byla to taková černá skřínka, vlastně bychom dneska řekli. Každý ten motor měl titanové pouzdro, ve kterém byl malý přístroj, který zapisoval na magnetický pásek jeho funkce. Ono se počítalo s tím, že ten první stupeň se zahodí, dopadne desítky kilometrů od rampy a ta titanová pouzdra, že zůstanou v celku a z nich, že se pak vyřešil tady tyhle ty záznamy o činnosti jednotlivých motorů, protože to prostě nešlo vysílat telemetricky. No, takže tady v tom strašném marastu a v těch troskách na rampě, co požár uhasil, tak vojáci dostali rozkaz, nabídku, protože tam bylo opravdu to bylo prostě hromady zkrouceného železa, rampa byla zničena, všechno, tisíce tun železa tam různě, těžko se nebo něco najít. Vojáci dostali nabídku, protože samozřejmě šlo o to, co nejrychleji vyšetřit příčiny havárie. Vojáci dostali nabídku, kdo přinese ten záznamník, a bylo jich tam 30 každého motoru prvního stupně jeden, takže dostane na dva týdny pošťák. Během jednoho dne měli v podstatě všechny špatule rozezbírané, protože to byla velká mobilace. Na základě těch satelitních snímků už tenkrát se v britském časopise Spaceflight objevila rekonstrukce, jak by ta ruská nebo sovětská lunární raketa mohla vypadat. Jo, tady to máte srovnání se Saturnem 5 a prostě na základě těch družicových snímků, tehdy ty družicové snímky nebyly zveřejněny, ale oni se tím někteří specialisté z kosmonautiky dostali, tyhle rekonstrukci neřekli, z jakých zdrojů vychází, Sověti samozřejmě rozporovali, ale ta přesnost byla poměrně vysoká. Na malou chvíli odskočíme od jedné jedničky, odskočíme k lunárnímu modulu, to je taky málo známá věc, ten sovětský lunární modul se dočkal několika let. Mezi testy té jedničky v listopadu 70, v prosinci 70, únor 71 a v srpnu 71 letěl sovětský lunární modul celkem čtyřikrát do vesmíru. Vždycky to byla jen ta horní část, neměl přistávací nohy, proč taky, zkoušel se v automatickém režimu. Takže ten lunární modul má čtyři starty. Napravo vidíme tady někdo ilustrační snímek, to je jeden z těchto čtyř startů, nevím který, ale to není podstatné. Tam je velice atypický aerodynamický gryf, který je hodně, hodně široký, právě aby se na ten lunární modul vyšel. Takže vidíte, že sovětský lunární modul se dokonce dočkal startu na oběžnou dráhu. Vše v roce 1971 odstartovala třetí jednička. Tentokrát během startu všechny motory fungovaly. A věřte nebo ne, a to byl ten průšvih, protože tohle to odhalilo konstrukční závad. Díky tomu, že nebylo dostatečně vymodelováno a pochopeno chování rakety za letu, tak tam docházelo u té motorové sekci, a neptejte se někde, a jak přesně to jsem nikdy nedokázal najít, ale docházelo tam k víření vzduchu, který měl tendenci točit tou raketou. Tím, že u těch předchozích startů vždycky některé z motorů vypadly, tak vlastně tady ten vír byl narušený tím, že ty plameny nevytvořily tu kompaktní clonu dokola, ale ten vír byl narušený, nebyl pravidelný a ta raketa se neroztočila tolik. Začala se točit kolem své osy za letu. Díky tomu došlo k výpadku navigační gyroskopu, které prostě podle otáčení nezvládly, ale letěla dál, protože systém Kort byl opravdu nastavený tak, aby do 50. sekundy na ty motory nešahal. Někdy při tou 50. sekundou už ta rotace byla tuším 200 stupňů za sekundu. Takže ta raketa vlastně se točila jak káče, dalo by se říct. Jo, na takový velký kolos to bylo něco a ona se třeba rozpadat za letu. Protože ty příhradové konstrukce samozřejmě s něčím mezi jednotlivým stupněm zvířatmi nepočítali, takže se urval třetí stupeň se užitečným nákladem už dřív a letěl vlastně jenom první a druhý stupeň zmrzačený až do okamžiku té 50. sekundy, 50,1 sekundy, kdy ten systém Kort nařídil všechny motory vypnout a let ukončit. Šorta jedna, výrazně modernizovaná. Přepracovaná ta motorová sekce, aby tam nedocházelo teda asi vzduchu, která tu raketu roztočila. Tak je zajímavé, že na těch datech z těch předchozích dvou startů se ta rotace podařila najít. Ale právě proto, že nebyla tak silná, tak i nikdo nevěnoval pozornost a ty motory to dokázaly kompenzovat v ty systémy rakety, že víceméně. Ale byla tam, bylo to prostě konstrukční chyba té rakety. Čtvrtá raketa, dnes je už digitálně řízený počítač,
zaletu je už tam nejsou potřeba ty černé skřínky. Kontroluje se 13 000 parametrů, do té doby jenom 700. Čtyři pomocné motory, které mají stabilizovat tu raketu právě v případě rotace. Nová verze systému KORG. U motoru jsou hasiční systémy, hasičáky, kdyby došlo nějakému problému. Přepracovala elektronika, konstrukce mezi stupni, prostě bylo by si říct úplně jiná raketa. A opravdu N1 startuje v listopadu 72, tady mám video, tak se podíváme. Dokonce se zvukem. The first unmanned test of the rocket took place in February 1969. Well, when the rocket left the launch pad, in those first few moments, there was a sort of uplifting feeling. Yes, it's taken off. Yes, it hasn't blown up on the spot. This was already a great victory. Tak, tohle ještě záběr archivní z toho prvního startu, pardon, ale tady máme zaletu. To byla ta poslední jednička. Aby se udrželo přetížení při startu v rozumných relacích, tak jak jste si všimli, ty motory byly ve dvou soustředných kružnicích. Uprostřed jich bylo 6 a okolo 24. Jak klesala jejich hmotnost, kdybyste měli všechny motory naplno, tak prostě to zrychlení je příliš velké na tu techniku, takže těch 6 středových motorů se vypnulo. Podle všeho, no, to není to úplně 100% prokázané, ale podle všeho, ta raketa s tím nepočítala a v tuhle chvíli dopadla na to, že nikdy nebyl ten první stupeň testovaný, došlo k rázové vlně, k rázu prostě v tom motorickém systému, protože najednou těch 6 motorů, jako byste utáhli kohouty a to palivo tam prostě teklo dál zatráčností a došlo k potrhání některého přívodního potrubí, požáru v motorové sekci a tou výbuchu, který jste viděli. Byly vyrobeny další jedničky, měly mít nové motory, ty motory se daly testovat. Už neměly biotechnické ovládané ventily, už neměly elektromagnetické ventily. Motory, které bylo možné opakovaně zapalovat, čili šly na zkušební stany, v prvním, druhém i třetím stupni, byly hotové dvě další jedničky, které nestartovaly startovat listopadu 74. Počítám se s tím, že tady možná ještě nějak při 7.8. startu v roce 75 by jsme už mohli oběžné dráhy dosáhnout. Jenomže 18. května 1974 došlo k radikální změně. Koronovým nástupcem do té doby byl Vasilij Mišin, nevýrazný konstruktér, který k tomu 18. května 1974 byl odvolán a nahrazen Valentinem Gluškem. Byl to ten týž Gluško, s nímž měl Koronov na počátku spor o motory rakety N1. První věc, kterou Gluško první den po svém nástupu do kanceláře udělal, bylo zrušení celého programu N1. A pustil se do vývoje rakety Energia, která potletala třeba s kosmotlánem Uran, a která využívala jako pohonné látky kapalný kyslík, kerosen, kapalný vodík. To, kvůli čemu na počátku vlastně měl spor s Koronou. Proto Sovětský svaz prohlásil let lidí na měsíc za zbytečné plýtvání časem a finančními prostředky. Proto prohlásil, že tohle cestu nikdy nechtěli, že odjakživa plánoval kosmické stanice a nic jiného. Bylo nařízeno rakety sešrotovat, nesměla zůstat žádná památka, motory měly jít dostoupit, všechno mělo být zničeno. Nakonec až u KGB byla zajištěna výjimka, že aspoň ty motory mohly být zachované, ale rakety bylo potřeba odřezat. No, bylo škoda do šrotu, takže do dneška je možné na kosmodromu Baikonur v okolních městečkách najít stopy po sovětském lunárním programu. Upozorňuji diváky, že následující záběry jsou drastické. Tohle jsou stabilizační rožková kormy vlastně jedničky. Je to přístřešek na břehu místního jezera. Přístřešek ještě jedno, prosím. Kryty nádrží N1 rozřezaných dneska do dneška slouží co by garáže, prosím. Nosná konstrukce, motoru druhého nebo třetího stupně, nejsem si jistý, to je jedno, slouží jako pískoviště. Rozřezané nádrže představují altánky v místním parku, přístřešky pro milence nebo hudebníky.
A to nejlepší nakonec, prosím, teď se podíváte na aerodynamický kryt, to bylo nahoře na špici rakety, kryt, pod kterým vlastně byla umístěna ta loď pro kosmonauty, lunární vodu a ty horní stupně. Part of the rocket will even convert it into pitch dyes. To nervuje srdce. Takže přátelé, takhle skončil sovětský lunární program. Znovu, je to strašně smutné, že to dopadlo tak, jak dopadl. Na druhé straně znovu chci tady smeknout a vyseknout hold sovětským inženýrům, konstruktérům, kteří se na tom podíleli, ty desítky tisíc bezejmených, kteří vlastně dokázali ten program vykřesat z ničeho a dotáhnout až do té vpravdě neuvěřitelné podoby. Děkuji moc za pozornost, mějte se hezky a třeba někdy se na viděnou slyšel. Děkuji vám. Dotazy jsem s tím, prosím. Určitě. Jenom dotaz k tomu těch motorů. Předpokládám, že ty motory v podstatě vývoje šly dál a se z nich staly současně nejlepší motory ruský, které jsou, nebo ne? Ne. Kuzněcov už žádné další silnější motory nedělal. Tam pak zase vždycky došlo nějakým reorganizacím a on se zase věnoval pouze letecké technice. Možná nějakým menším motorům, ale ne, ten vývoj těchto motorů byl zastavený. Já nevím, že ty 33 týden to byly motory s uzavřeným cyklem, nebo? To nevím, to si nejsem jistý, ale třeba ty současné motory, celá ta generace RB 170, 180, to je úplně jiná série. Prosím. Takhle, možná nějaké zkušenosti využití byly, jo? Ale Kuzněcov, právě pro něho to byla velice prestižní otázka, že teda vina byla schvalována i na ty jeho motory a on se tomu vehementně bránil, že pak byl vyštrachal z nějakého skladujeckého motoru a ten motor běžel kumulovaně, když mě vydalažil asi 14 000 sekund. Jo. Takže jako ty výkony byly velmi slušné, ty problémy byly někde jinde. Tak, další to prosím. Já jsem chtěl zeptat, ale jestli jednak už někdy z těch explozí byly docela nějaký velký obětě, než je obětě nějaký generál. Tady nedošlo u těch NIDček, při těch explozích nebyla žádná oběť na životech. To byla nedělená katastrofa, tuším říjen 1960, kdy došlo během testu vojenské rakety k výbuchu, ještě na raketu, tam bylo asi 160 mrtvých. Ty boži jsou různý, ale NIDčky si nevyžádali tady při startu ani jeden život. A prosím, že nezjistili jste někde v literatuře, jak to simulovali, že ale chtěli jakoby od měsíce do měsíce, tam se celá gravitace strašně Právě proto, aby si tu gravitaci odpustili. Jo, protože přesně jak říkáte, u toho měsíce, už jsem to tady říkal, měsíc je velmi nepravidelný těleso, čili tu loď vám při průletu měsíce hodně rozhodí, takže oni vlastně letěli třeba na úplně druhou stranu, aby vlastně měsíc neměl vůbec vliv na tu misi a aby zkoušeli jenom tu techniku. Prostě to je jenom postupný krok. Z internetu máme dotaz, jestli byste porovnal rozpočet Apollo a tady sovětského lunárního. Strašně špatně se dá porovnávat. I to Apollo je dost špatně vyčíslitelný. Ono se uvádí, že v tehdejších cenách, že v tehdejších cenách Apollo vyšlo na 24 miliard dolarů do Apollo 11. A Rusové uváděli, nebo se dodatečně dopočítalo, že do toho dali 5 miliard rublů, ale že k tomu, to jsem letně neřekl, aby ten program dotáhli do konce, tak sami odhadovali do toho přistání člověka na měsíci v rámci programu N1, L3, tak že by potřebovali další asi 10 miliard, čili krát 3, než co měli, jo, ještě třeba postupem času. Jaký byly převodní kurzy, nevím, jo, to se strašně špatně přepočítává tyhle ty částky. Zase, tam se někdy uvádí, že třeba Rusové dali obrovské peníze, které my vůbec nevidíme, do toho programu Luna. Protože tam to prostě bylo hromada různých na sobě nezávislých sond, které sice využívají třeba společnou raketu nebo společnou přistávací plošinu, ale technika odběru vzorků a technika mnohodu byla úplně něco jiného. A těch typů Lun bylo několik, takže oni se dali obrovské částky do tohohle mnohem víc než Američané, to bez velkého programu. Ale tohle se strašně špatně srovnává prostě. Takže asi tak.
Já bych se zeptal, jak tam měli ten program Zond 8 úspěšný, proč nepokračovali tady v devíce, kde už měli těch vlastně na městí? Oni už začali usuzovat, že, protože viděli, že i ta jednička jim krachuje v té době, obecně nesy. To bylo někdy už v roce 70. A viděli, že ta jednička má ze svou dvě havárie a úspěch je a zničenou rampu. Takže ten lunární program asi není tak na tom dobře. Takže, a jak už jsem říkal, tam se počítal, tam prostě bylo vidět, že jeden sovětský kosmonaut letící třeba sám nebo dva bez možnosti vůbec zbrzdit u měsíce by byly vlastně velice slabou náplastí a přiznáním porážky. Že všichni vyčítali, co tam bude následovat a on by tam letěl jenom ten kosmonaut, takže to z toho důvodu zatrhli. Jo, že to bylo víc politické rozhodnutí. Ta technika asi připravená byla tenkrát. Jo, ale jako podívejte se na to, tady se možná těma očima prostě, čeho by dosáhli, jo? Dobře, pošleme kosmonauty k měsíci a Američané tam museli už dřív kroužit kolem měsíce. Co bude následovat tedy dál? Nebo jste opravdu dokázali jenom tohleto? Nebylo v tu chvíli fakt lepší ten program na tohleto kolem měsíce a na měsíc popřít? Těma sovětskýma očima asi jo. No, je to škoda samozřejmě, no, ale na krásu se tady nehraje, to, ta politika rozhoduje. Jo. Vidíte, že ty rozhodnutí prostě neměly často hlavu a patu, že byly politické. A jak se ještě díváte na konspirační teorie, že Američané vůbec nepřiletěli na měsíc, že jsou hlavní pásy, kde by nepřežili 8,5 tak, co si myslíte, že ho odpovím? Takhle, Varanové fásy, dejme na stůl tvrdá data, Varanové fásy jsou bez problémů úplně. I proto, co jsem tady říkal před chvíli, ty dráhy jsou trojrozměrné. Čím severněji letíte nebo jižní, tak tím vlastně třeba to záření je slabší a tak dále. Jo, takže si porovnejme tvrdý data, které bych opravdu získali, proletit jednoznačně dolů. Všechny ty ostatní argumenty, já to říkám vždycky strašně krátce, protože na to se dá nachystat celá prezentace, celá dlouhá přednáška. Myslím, že dokonce Jihlavská astronomická společnost má na webu, že se měla v Brtnici na Táboře, ne? A po konspirační teorie. Když to mám říct velmi stručně, tak to řeknu takhle. Silná tvrzení vyžadují silné důkazy. Platí to u Apollo, platí to kdykoliv jiné. Takový to popichování, ty hvězdy, že nejsou vidět, a vlajka, že vlaje a podobně. Všichni víme, že tohle to jde vyvrátit, ale trvá to prostě. Jo? A není prostě důvod se domnívat na základě tvrdých dat, že Varanové pásy nejdou proletět. Takže asi tak, prosím. Byl nějaký z těch modelů zachován, nebo je to byl jeden z, já nevím, jestli dva nebo tři dokonce se zachovali zase. Příkaz byl samozřejmě zničit, co se dalo, ale těm lidem to bylo strašně líto, takže napsali protokol o zničení a tak dále, a odtáhli to někdo do garáže, byli na to plachtu. Jeden byl na Bajkonuru, jeden zůstal někde v Moskvě a jeden svýho času putoval po světě, ale kde ten skončil, nakonec to nevím, ale nějaký tři kusy zase. Nevím, co z nich bylo letový, jo, co bylo třeba jenom výcvíkový, co bylo třeba prototyp. To vám neodpovím na tuto otázku. Ale zůstaly zachované, tam přímo některé fotografie byly ze současné doby Bajkonuru. Musím se podívat, jestli nějaký nenajdeš nějaký dotaz, prosím. A přistavoval to v automatu, nebo to teda řídil kosmonauty, když ten jeden přistavoval? Měl to, takhle. Celá ta sovětská technika byla, ku podivu, na rozdíl od americké, navržená tak, že může letat sama, jo? To se byla výhoda, třeba ty zondy, jak vidíte, letěly sami a poloby kolem měsíce samo bez kosmonauta na polobě letět nemohlo. Nebo navedení na kružnodrahu měříce a tak dále, nebo nějakou bezpilotní misi. To byl mimochodem gigantický problém, jeden z největších problémů, když chtěli otestovat lunární modul Američani bez kosmonautů, že to vlastně byla pilotovaná loď, jo? To je, když chcete testovat normální auto bez řidiče. Tam byl šílený problém prostě, jak spoustu těch věcí pustit na dálku, protože to prostě nemohlo být, to bylo všechno na tlačítka. Takže teoreticky celá ta technika mohla jít, ten kosmonaut měl prostě malou možnost to ovlivnit. Tady, když vezmu tenhle snímek, jednou odbočím na vteřinku, třeba tohleto vpravo je snímek někdy z roku 89-90, ten z jeho chovaných lunárních modulů. Rozdíl mezi tím pilotovaným bezpilotním, ten kosmonaut přece jenom to mohl jakž takž ovlivňovat a zasahovat do toho systému. Sice minimálně, ale mohl. Ten automat šel naprosto tupě na přistání, bal ho, nebaloval, prostě šel tam.
To se nebál. Přesně to bylo jedno. To bylo opravdický hrdina socialistické práce. Mě by ještě zajímalo, jak se na to vlastně tváří teď současný vedení Roskosmos slovenského ruského kosmického programu. Už to oficiálně přiznávají, je to někde zveřejnění vlastně, že tohle se toho šli, nebo máte informace jenom na nebe? To jsou naprosto veřejné zdroje. Oni to zveřejnili už někdy v roce 89 v době vlastnosti, ještě vlastně před takzvanou sametovou revolucí, už v tom roce 89 to museli začali zveřejňovat. Takže oni se k tomu, jako tohle, tady jste se nedívali na žádné tajné věci teďka. Jo, před 20, 30 lety toho, před 40, 50, to by se to šel i sedět možná. Ale teď si díváte na věci, které jsou zveřejných zdrojů. Ale samozřejmě oni si tím moc nechlubí a dneška je tam vidět, prostě je ten měsíc hrozně bolí, jo? Mě na to jsou strašně hrdí, nám se to strašně špatně chápe, ale pro ně to prostě bylo opravdu alfa omega, pro ně to byla výhlední skříň a ten měsíc do dneška to ráno prostě, myslím si, že to nepřekousli. Jo, že do dneška je vidět, jak pořád vyhlašují ten program, skvěle to lidí na měsíc a tak dále, moc by tam chtěli, i po těch 50 letech vidí, že tam mají tak jakýsi dluh. Já občas pomáhám provádět na vesnický vězdárně v Praze, co mě několikrát stalo, že návštěvníci z Ruska se ptají, ale to se tady ptal kolega, a to jestli jsem přesvědčený, že tam ty analýžovníci stály. A jednak je decidí, jak jsem tomu propagandu vnímám pořád, ale já jim jednoznačně říkám, že když to tenkrát byl podvod, tak pro nikdo by na tom pozornil, že by byly tenkrát Rusové. Přesně. Mluvil jsem vlastně na tom čáru s Lukem z Apollo 16, taky jsem se ho jenom naťukl, protože myslím si, že těhleti lidi celý život odpovídají na to a opravdu jste byli na měsíci. On se jenom ptal, co bych řekl jako takový silný argument, kdyby to měl říct jednou větu, on říká právě to, kdybyste tam nebyli, tak první, kdo by hulákal, tak by byli Rusové, ti by to oznámili světu, ti to sledovali prostě od začátku do konce. Vysílání, techniku, program a tak dále, to, že Rusové mlčeli, je nejlepší důkaz. Samozřejmě, jako zkrátka vám řekne něco jiného, ale to je těžký. Silná tvrzení, že dojí silné důkazy. Ale samozřejmě s odstupem času je dobrý do toho popichovat. Jo? Prostě takový ty otázky pokládat, samozřejmě oni to vnímají úplně jinak než my. No. Tak, ještě nějaký dotaz poslední. Prosím, chtěl jsem ten třetí unochod, jak jste o něm mluvil, nebyl to ten, který potom uklízel na tom Černobylu? Ne. Tahle technika byla dimenzovaná, ona v podstatě nemohla ani jezdit na Zemi, ona by sama sebe neunesla. Jo? By to bylo dimenzované na šestidomovou gravitaci. A neměl tady tyhle ty možnosti, naopak byl prostě neměl žádnou radlici, neměl možnost jezdit s tou radlici, neměl žádný chapadlo. Možná využili technologii, možná využili znalosti toho dálkového řízení, proč ne? Ale jezdí tam do dneška v muzeu a asi vůbec nesvítí. Tak. Ještě mám tak jednu mimo měsíc, teda jestli je reálný přistát na Marsu, se plánuje, že už velký sousl asi? No, říká se, že bychom to technicky zvládli, já si ještě pořád nemyslím, jo. Když vidím, s jakýma problémama dokážeme na měsíc na Mars padat dostat kuriozit jednu tunu, spolehlivost těch systémů a tak dál. Samozřejmě, kdyby se na to uvolnili odpovídající zdroje a odpovídací způsobem se to udělalo, tak to asi reálně bude, to asi dokážeme. A dneska tu techniku a technologii ještě pořád nemáme. No, bylo by to hrozně hezký, rád bych z toho dočkal, rád bych z toho dožil, ale ještě přece jenom ta cesta je dlouhá, asi tak bych to řekl. Teď se na samozřejmě dlouhou, na dlouhý vykládání, někdy se nemůže zase potkat třeba právě u Marsu, protože Mars bude zajímavý v příštích letech, to asi jo, ale není to rozhodně tak jednoduché, že bychom prostě vzali to, co máme, a letěli s tím na Mars. Nemáme, neletěli bychom. Tak a tímto optimistickým poslouváním se s vámi loučím. Děkuji ještě jednou za návštěvu, mějte se moc hezky a na stranu. Děkuji vám.